Takže máme tu ďalšiu nedeľu a to znamená ďalšie rozkecáno. Moje meno Vilko, je tu aj Práža. Ahoj. No a dnes budeme rozoberať Kepu, Sariho, Real Betis, Stuaniho, Icardiho, Rodgersa. Máme tu niečo z Bayernu, Salu, Dortmund, Ranieriho, odvety Ligy majstrov a potom tu máme ešte aj otázky o Neuerovi, El Clásiku, opäť Sari, Bale, Škrtel, Nemec. A to je asi tak všetko. AC Milano ešte, dokonca aj Wordy. Takže asi začneme prvou témou, ktorou je Kepa. Yes, a ešte pripomínam, že minule sme to neřekli, tak napíšte seznam, nebo respektíve časy, ve ktorých o čem mluvíme. Jo, jenom prostě, aby lidi, co na to koukají, tak aby měli seznam, v jaký čas je jaká konkrétní téma. Tak jenom prosím vás, napište to do komentářů, očíslujte to nějakým časem a my potom jeden z těch komentářů zase připneme nahoru, abyste to viděli. Co se týče Kepy, tak já jsem na to už dělal samostatný video, nebo respektive ne samostatný, ale rozebíral jsem to v Rozebránu v pondělí, který mělo i docela dost dobrý čísla, tuším, že už to má nějakých 17-18 tisíc, takže většina z vás to asi viděla. Každopádně zpětně se asi k tomu můžeme vrátit, ale já jsem svůj názor asi nezměnil. To, co jsem řekl v tom Rozebránu, tak zatím si asi stojím. Podle mě, nevím, podle mě nic se tam úplně pro mě nezměnilo s tím, že, a souhlasím i s tím, že potom Sarri dal v tom dalším zápase chytat Caballera. Asi to jako dává smysl, stejně tak ta pokuta dává smysl. Je to nějaký precedens pro ty hráče, že si nemůžou dělat, co chtějí. A na druhou stranu, prostě ta situace byla tak zmatečná a podle mě Sarri to totálně nezvládnul. Jo, v tom zápase, nevím, jestli to bylo tím, že prostě nemá tak dobrou angličtinu. Od toho by tam ale měl být jako Zola, který prostě můžou spolu mluvit italsky. A nevím, celý mi to přišlo prostě hrozně zmatečný. A ještě, když se k tomu teda vrátím, tak i kdyby ho nemohl dostat ze zápasu během toho zápasu ho nemohl vystřídat a prostě ho nedostal z toho hřiště, tak ještě OK, ale v momentě, kdy se ta hra přerušila, tak prostě nebyl žádný problém ho vystřídat, ale absolutně žádný, on to prostě neudělal, takže potom si nemá důvod prostě na co stěžovat, jo, tohle, nevím, za mě ta situace byla hrozně zmatečná a spíš to Sarri podle mě nezvládl, což částečně se dá i chápat, je na něj prostě obrovský tlak. A není to jednoduchý, když prostě každý týden po vás někdo jde a snaží se najít každou chybu ve všem, co děláte. Prostě uděláte celý zápas dobře, pak Kepa prostě udělá něco takového a vy se dostanete do nervu, protože furt se dějou nějaký problémy. Takže já to i z jeho strany chápu, je to prostě ten psychický tlak je obrovský. Ale za mě to spíš Sarri nezvládl, ale samozřejmě chyba je vždycky na obou stranách. Takže asi tak za mě, ale ještě bych se vrátil i k tomu, že, nebo to je součástí toho, proč se objevily i otázky, že už by Kepa nikdy neměl chytat za Chelsea, že už by prostě ho měli prodat, že by ho měli přeřadit do Bčka a tak, blablabla, což je za mě úplný bullshit, jako jo, to je podle mě jako úplný nesmysl. Nevím, ve finále to podle mě nebyla ani nějaká velká chyba, to, že by ho měli přeřazovat prostě jenom takový ty revoluční názory, který úplně nezdílím. Jak jsi na tom ty, Vilko? 4-minutový monolog Lukáša Prážu. Já jsem ten zápas popravdě neviděl, viděl jsem iba to video, jak se hádali, lebo já jsem vlastně cestoval z Prahy, přišel jsem domov a šel jsem mě do školy, čiže já jsem ten zápas neviděl, iba tu scénu, ale nechcem se věnovat tomu, co tam stalo, ale mně se celkom páči, jako to vyřešili, víš. Oficiálně mu dali pokutu, dokonca nehral zápas, Sarri si k tomu nejako vyjadril, nerobil asi, no možno niečo zatajil alebo tak, ale vyjadril sa k tomu a nie sú tam teraz žiadne dohady, že či majú nejaký spor medzi sebou, či nemajú nejaký spor. Vieš, proste, ja to považujem za vyriešenú vec. Súhlasím, taký zaujímavý pohľad. Vieš, a proste, není to také, ja teraz začúvam do toho United, ale to sa dobre vysvetľuje, není to taká situácia ako Pogba s Mourinhom, vieš. Tam sa reálne nikdy nevedelo, že čo. Pogba nič nepovedal, Mourinho stále tvrdil, že je to všetko v pohode, potom vyjde video z tréningu, ako tam ty kokso, no, odfajčí ho tam brutálne. Tak sa to vyriešilo, oficiálne zverejnili, že má pokutu, porušil toto a toto, vybavená vec. Chápu, jo, a s tímhle naprosto souhlasím, no, pokud sa bavíme o vyřešení tý situace, tak podľa mňa naprosto správny ze strany Chelsea. Ať už se tý
Chtěl si k tomu ještě něco dodat? Ne, to jsem chcel povedať, že jako pěkně vyřešená situace, víš. Dokonce ještě teraz Kepa nehral, myslím si, že správné rozhodnutí. Ale čekám, že se vrátí do zápas, možno dva a bude zpět. A teďka tohle je otázka, jo, třeba, co když Caballero bude chytat teďka skvěle? Protože on nemá důvod ho jakoby posadit, pokud teďka Caballero chytne dobrou formu. Měl by ho podle tebe, víš, nebo takhle to řeknu. Prostě Caballero teďka, když chytal, tak chytal dobře. Nebyl asi nějak extrémní, prostě nebyl to, víš, nějaký fantastický zákroky tam nepředváděl, ale prostě neudělal žádnou chybu, odchytal, myslím si, že jako v pohodě. A teďka podle mě i dost jako bude zajímavý, jak se k tomu postaví Sarri, protože podle mě, dokud Caballero neudělá chybu, tak by neměl být vyměněný a neměl být Kepa zpátky. Nebo to je aspoň můj názor. Protože v momentě, kdy, dejme tomu, Caballero teďka odchytá ty zápasy v pohodě, jo, prostě dejme tomu na kvalitní úrovni, tak a potom by tam poslal zpátky Kepu, tak by jenom ukázal, hele, tohle byla jenom nějaká prostě zástěrka, myslím teďka směrem k hráčům. Víš, že by ukázal tohle nějaká zástěrka jenom pro média, ale ve finále se nebude chytat Kepa, ať se děje cokoliv. Jo, a tohle podle mě taky bude dost důležitý a zajímavý sledovat, co se stane v následujících týdnech, jestli se do té branky vrátí Kepa, a nebo jestli teďka bude chytat Caballero, dokud neudělá nějakou chybu. Nebo jak by se k tomu postavili ty? Podle mě je blbost čekat na to, že Caballero zrobí chyba, pošleme tam Kepu. Já bych postavil Kepu, lebo z dlouhodobého hlediska je Kepa mladý brankár, potřebuje chytať, chybu si odpíká, dobře, možná nebude chytat 2-3 zápasy, ale určitě by som poslal naspäť do brány Kepu. Bez hľadu na to, či by Caballero predviedol dobrý výkon, alebo horší. Caballero je prostě dvojka a prostě z dlhodobého hľadiska nemá na Kepu. Absolutně. Kepa je ešte dokonca mladý, čiže... Nemyslím. Ja osobně by som Kepu neposadil na teraz, že bude chytý Caballero do konca sezóny, že ne. A takhle, jako jasně, že ne jako do konce sezóny. Ale já to beru, víš, jakoby z toho pohledu prostě, jak se k tomu můžou postavit ty samotní hráči? Víš, protože v tomhle případě je to prostě jenom takový, hele, tak jako média to chtějí, tak tam hodím toho Caballera. A já vůbec nemluvím o tom, že by měl chytat do konce sezóny. Ale že teď by prostě měl podle mě dostat, když už teda toho Kepu posadil, což dobře, tak by podle mě i měl dostat nějakou šňůru, protože by nedávalo smysl, víš, prostě ho najednou teďka vyměnit zpátky, když neudělá žádnou chybu Caballero, víš, nebo bude chytat prostě dobře. A samozřejmě, je to zase jako vždycky, je to úhel pohledu, má no, to jasný. Několik stran, každý prostě to vidí jinak a pokud se budeme bavit o dlouhodobým, tak jednoznačně Kepa tam není jako o čem, prostě je mladší, lepší a tak dále. Ale zároveň z dlouhodobého hlediska, druhá stránka dlouhodobého hlediska je i celý tým a u Chelsea víme, že několikrát byl problém, že prostě hráči měli větší slovo než trenér v dlouhodobém hledisku a trenér nakonec skončil. Ať už to byl Conte, nebo to byl Mourinho a teďka se něco podobného děje se Sarrim a teď je jakoby otázka, protože ono to má zase, víš, má to několik scénářů, ono zase, tohle je jeden můj pohled, ale potom tady může přijít pohled ještě jiný a ten jiný pohled může být to, že se začnou tvořit právě ty spekulace, které měl třeba mezi sebou Mourinho a Pogba. No jasně. Víš, že najednou, když Kepa nebude chytat pár zápasů, no, tak začnou vznikat ty články, že mají spolu problém a tak dále a to je zase ten druhý úhel pohledu, takže ono to je hrozně jako tenký let a ve finále ani nevíš, jako víš přesně, kým směrem máš jít. Já si myslím, že další zápas vlastně dneska hraje v Chelsea. Ještě dneska možná nebude chytat, ale že odštartuje například, dá mu Evropskou ligu prvou a tak pomaličky ho tam dá, vieš. Že o tom začlení prostě. Možná dneska bude chytať Caballero a potom utrať Evropskou ligu, no a už bude chytať Kepa a už tak sa pomaličky sa tam začlení, určite. Nejakým poharovým zápasom začne, alebo tak. Okay. Ale by to bola strašná blbosť, keby teraz chytal Caballero stále. Asi jako jo, má to prostě několik úhlů prostě pohledu, ale... A hlavně z toho důvodu, keď prostě podali, že je to vyřešené. Kepa byl celou sezónu byl Kepa jednotku, stal obrovské prachy a keď do médií tvrdí, že je to vyřešené, tak keď je to je vyřešené, pravda. Tak prostě nebavme se o tom, chytáš ďalej. OK, dává smysl. No. A u čeho si ještě chvilku zůstaneme, protože nechci říct, že Sarri úplně změnil herní styl,
ale můžeme říct, že ho upravil a nezměnil ani rozestavení, ale co je podstatný, tak Chelsea začala hrát víc, nechci říct defenzivně, ale co se týče napadání, tak trochu od toho upustili, nenapadají tak vysoko, hrají v hlubším bloku a zároveň Sarri upustil od toho, že se bude hrát přesně jeho stylem, jak on vždycky prostě pořád chce, ale uspůsobilo se to trošku soupeřům a hned jsou z toho velice zajímavý výsledky. A zároveň, co mě i pozitivně překvapilo, tak jsme neviděli už druhý zápas v řadě střídání Barkley, Kovačič. No, je, tak to je neuvěřitelné. To je pro mě největší šok. Ale ne úplně jako vážně. Co třeba... Myslíš si, že udělal Sarri dobře? Že trochu tu taktiku takhle pozměnil? Minimálně na ty velký zápasy? Tak na veľké zápasy určite, ale keď si vezme, že aký debakel dostal v prvom zápase zo City, tak veľmi nemal na výber. Proste on tam musel ísť úplne niečím iným. Ako nemôže ísť do zápasu, ktorý prehrá 6-0 a ísť do druhého setu proste hrať to isté, vieš. Jo, je to tak, je to tak. Ale je to Sarri. Víš, je to Sarri. Ja viem, ale že to by, ako by bol debil, ako vážne by bol debil, keby úplne išiel s tým istým tam, vieš. Úplne s tým istým, tak to by bol riadný magor. Sice na konci prehráli, no ale bolo to až na penalty. Ale to bych vôbec nebral negatívne. Ja ten zápas beru z pohľadu Chelsea velice, velice pozitívne. No jasne, tak keď prvý zápas dostaneš 6, vieš, tak... Áno, určite dobrá zmena. Dobre, že to prekopal, že si nestal za tým istým, čo hrali prvý zápas, lebo to by dopadlo asi katastrofálne. A zároveň potom v lize ještě porazili Tottenham 2-0 a jako, co si budem povídat, Tottenham jako není vůbec jako špatný, jo, takže... Ten zápas jsem osobně neviděl, já jsem sledoval United, myslím, že hrali v ten istý den. Yes, to jsem taky nekoukal, jenom viděl jsem se střih. A já tak. Takže, ale prostě vyhráli, jo, což je asi jako by to podstatný. A co se týká toho pressingu, že hrají v hlubšom bloku, no, může to být tím, že ako majú teraz čo robiť, majú teraz veľa zápasov, treba sa aj trochu šetriť. Proste oni musia hrať aj Európsku ligu a musia hrať aj ligu. V lige sú momentálne šiesti, ale majú dva zápasy menej. Vlastne už budú mať iba zápas menej, keď to budete počúvať, lebo hrajú o štvrtej, či kedy. A majú Európsku ligu. Zápasem, ale... Ako? Že by to mělo být ještě před tím zápasem. No, tak mají dva, nebo jeden zápas prostě k dobru. A musí hrát aj Evropskou ligu, aj ligu, čiže oni musí trochu poľaviť. Určitě, a zvlášť s přihlednutím na to, že Sarri nerotuje. No, veď právě. Veď o tom jsem robil aj samostatné video, keď jsem to hovoril. Vím. Ale tak jenom připomínám. A zatím se to pěkně naplňuje všetko, co jsem povedal, že bude muset bojovat na dvou frontoch a keď nebude rotovat, tak to bude průser. A zatím je. No. Ano, tak jako uvidíme, zatím prostě Chelsea je pořád dobrý výchozí pozici, ale tam, kde byli na začátku prosince a kde jsou teď, tak je to hodně velký rozdíl. No, tak to je brutál velký rozdíl. Takže to je za mě asi taky velká otázka, ale k tomu, aby jsme nekecali hned na začátku takhle prostě půl hodiny o Chelsea, tak ještě se vrátím. No. Vrátíme se potom k tomu v otázkách, protože tam jsou otázky na top 4, jestli se tam dostane Chelsea a tak se k tomu asi můžeme vrátit otázkám. Nebo v otázkách. A teď bych přešel na to, na další téma. Je tam, že Lo Celso září v Betisu, ale je tam na hostování z Paříže. Akorát s tím pointem, že Paříž si to trošku nepohlídala a má opci, nebo Betis má opci na koupení Lo Celsa za 22 mega, což je jako hodně málo. Zvlášť s přihlédnutím na to, že Paříž má totálně prostě tragickou zálohu a nechápu, jak ho mohli pustit s jejich zálohou. Jako. Oni jsou v záloze Paříž úplně v prdeli, celý tým mají úplně jako výborný, ale jejich záloha je prostě, ty vole, tam mají dva záložníky, tam je, když nepočítám Rabiota, který je v Bčku, tak tam mají prostě jenom Verratiho, prakticky jednoho, a potom Paredes, který ho teďka v zimě koupili. Já nechápu, jak ho mohli prostě pustit, to je první věc v létě. Víš, já tomu celkom aj chápem. Víš, prečo? Lebo Tuchel dal na desiatku Neymara. Čiže on vlastně, lebo vlastně on minulou sezonu hrál Lo Celso celkom dost pod Emerym. Aha. Ale přišel Tuchel a Tuchel dal preč. A keď si vezmeš ten důvod, že hral, v začiatku sezóny hral Rabiot s Verratim a desiatku hral Neymar, tak kde by bol Lo Celso, vieš?
Chápu, ale podle mě Lo Celso není prostě hráč, který musí hrát 60 zápasů za sezonu. A když si vemeš, máš tam Rabiot, Veraty a kdo je místo nich nahradit? Draxler. Draxler, ty vole. No ale víš, dokázal by Lo Celso hrát v klasickém dvojčlenom tomto? No 100% má větší šanci tam zahrát než Draxler. Tak to možno ano, len keď si vezme, že... No prostě, pro mě to robil, protože tam je Neymar na té deske. Jako chápu, ale když to vmeš, tak Lo Celso hrál i šestku. Myslím, že to bylo, nevím proti komu, ale vím, že hrál šestku jako defenzivního záložníka, když nemohl hrát Veraty. Takže on jako není čistě jeho primární nebo ideální role je ofenzivní záložník. Tak hraje vlastně tak... v Betise, oni hrají formaci 5-2 a on tam hraje toho nejofenzivnějšího záložníka. To je jeho ideální pozice, ale stejně tak, víš, jako když si vemeš, tak když si, jestli si pamatuješ Pjaniče v Římě, tak on hrál taky ofenzivního. Ale prostě je to podle mě jako typově dost podobný, jenomže Lo Celso jaký běhavější. A já si myslím, že on klidně může hrát šestku nebo osmičku. Víš, že, a hlavně i to hrál pod Emerym. Jo, že za mě i v momentě, kdyby prostě měl střídat a jemu by 100% stačila lavička prostě, víš, to není nějaká hvězda, která by měla hrát pořád, ale i z lavičky jako první, druhý náhradník do středu zálohy si zahraješ 30-40 zápasů za rok, víš jak. Což je prostě ranec. Víš, jako ťažko povedať, aký mal Tuchel plány, víš, on tam má toho mladého Nkunku, prostě nečakal asi to, že Rabiot sa tak vyvinie situácii, ako sa vyvinie. Ťažko povedať, že nesledoval som ten odchod Lo Celso nejak, vieš, dopodrobná. Ale kto vie, možno on chcel hrať viacej. Neviem detaily toho odchodu, vieš. No a každopádne dali tam opci na 22 mega, což je podľa mňa extrémne málo, pretože on je ešte je mladý, ja teďka si nesom pejistý, kolik mu je, ale podívam 24 alebo 23, myslím. No každopádně jako je to dost málo na něj, ale zase tady je ten pohled toho, že Paříž peníze potřebuje. Kvůli finančnímu fair play. Takže teoreticky to jakoby nějaký smysl dává, ale víš, když si veme, že Guedes, nebo tak nějak se jmenoval, co odešel ty vole za 40 ty vole, no. A ten nepředvedl vůbec nic v Paříži a šel za 40, víš co? On to má strašně málo zapasu, možno 13. No, to jsem úplně nechápal. A teďka samozřejmě hraje úplnou bídu v té Valencii, že jo? No, právě. Víš, že mu se povedlo asi půl rok ve Valencii a najednou, ty vole, že byli stočně hotoví, ale co jsem chtěl říct u toho Lo Celsa, tak on má opci 22 milionů... Prosím? Eur. Yes, 20, no jasně, tak jakože jasně, že na českých. Ale zajímavý je, že třeba na Transfermarketu je jeho hodnota 40. 40? No, teďka jsem z toho otevřel. 40 mega a je mu 22 teprve. Tak to je trochu, ale to je trochu asi prestrelené, no. Alebo jsme už v také době prostě, že takýto futbalisti mají hodnotu 40 milionů. No, asi to je... Víš, reálně, keď si vezme, že keď má hodnotu 40 miliónov a ja som vyrastal na tom, že najlepší hráči na svete prestupovali za 40, alebo tí lepší prestupovali za 40, tak to je dosť smutné, no. Jo, ale tak to je prostě něco, kam se posouvá, jako je to prostě nějaký trend, který momentálně je, to se prostě nezmění, naopak to půjde nahoru, ale třeba na Transfermarketu moc často takhle ty hráči jako nejsou tak extrémně jako vyšceněni. A když se podívám třeba na zálohu Paříže, tak mě schválně zajímá, kolik budou stát jako záložníci v Paříži, jo. Se podívám tak. Rabiot má Paredes 25, Veraty 70. Takže dejme tomu, že je někde na úrovni Rabiota lepší než Paredes. Co se podle Transfermarketu. Jo, takže i ta výkupka těch 22 mi přijde hodně málo. Ale... Kolik bys za něho chcel? Já bych tomu hlavně výkupku vůbec nedával. Teď mu je 22 let. Ale myslím si na druhé straně, že keď Paríž ho bude chceť nechat si, tak si ho nechá. No, a proč myslíš? No, keď ho budu chcieť. Tak si ho nechá. Majú tam povinnu, alebo majú možnosť, vieš, odkúpenia? Je tam, že Betis se rozhodne. V momentě, kdy Betis se rozhodne, tak ho prostě koupí. A Paříž s tím neudělá nic.
Mm-hmm. Tak budu kupovat někoho jiného, no. Ale tady je právě ta verze, na kterou jsem chtěl upozornit v tomhle, že podle mě spoustu lidí neví, jak tyhle výkupky jako fungujou. Mm-hmm. Jo. A ono to funguje tím stylem, že když to vysvětlím na jednoduchým příkladu, dám prostě tohohle Silsa. Betis se rozhodne tu výkupku nebo opci aktivovat. No. Vyplatí 22 milionů a Paříž s tím nemůže udělat vůbec nic. Jakože prostě... A co můžou? Hráč může. Tak, to jsem chtěl říct. A přesně tak, ale hráč může. Hráč může říct ano, chci přestoupit, ne, nechci přestoupit. A je to čistě jeho rozhodnutí. Bez ohledu na to, jestli jsou kluby domluvený, hráč vždycky rozhoduje. Nikdy se nemůže stát, že klub rozhodne za hráče. Může se stát, že ho klub přitlačí k tomu přestupu. Jo, několikrát už jsme zažili v minulosti, že prostě třeba Higuain byl prej tlačený k přestupu do Juventusu. Protože Neapol za ní dostala takovou raketu, že prostě prezident řekl, že musí jít. Mm. Jo, ale ve finále to vždycky je rozhodnutí hráče. Pokud by Higuain řekl ne, nic s tím neudělají. A stejně tak je to i u tohohle Celsa. Takže tady je možnost, jak to Paříž může zvrátit. Je to tak, že mu řeknou, hele, odmítni ten přestup, my ti dáme takový a takovýhle plat. A budeš hrát v základě. Tak. A zavážou si ho? A to je přesně ten, jako ten důvod, co jsem povedal, že keď ho budu chcieť, tak si ho nechají. Mm-hmm. Vieš, lebo proste, keď mu povedia úprimne, chceš, že bude hrať v PSG, alebo bude hrať v Betise, vieš? Mm-hmm. A ti to ale... povie, budeš hrať, no to... odohráš 30 zápasov, myslím si, že každý sa rozhodne pre PSG. Hele, to je pravda, ale na druhou stranu ten nesmí zapomínat na to, že hraje ve Španělsku a tam je Real a Barca. A ono to klidně, už několikrát jsme to viděli tak, že Betis ho může vykoupit za těch 22 a obratem ho může poslat do Barcelony nebo Realu. A to by nebylo poprvé, co by se něco takového stalo. Neříkám, že v rámci Španělska, ale už se takovýhle případy už se staly. A klidně to může být, víš, takovýhle scénář. Víš, že Betis ho koupí za 22 a obratem ho prodá, prostě zapade do Barcy nebo do Realu. A tam už je to hodně velký rozdíl, jestli víš, jestli budeš hrát Betisu nebo Real Barça, to už, víš, nad tím už přemýšlíš. A to je něco, co už Paříž nemá pod kontrolou. Ale osobně si nemyslím, že Celso bude hrát další sezóně v Barse nebo v Reále. Neříkám, že bude. Víš, jako... Ale na druhou stranu nevíš, jak dopadne ta sezóna tahle. Víš, on když se ještě utrhne ze řetězu, tak jako... Proč ve finále jako... Jasně, oba dva mají tu zálohu fakt jako nabitou, takže by to měl extrémně těžký, ale... Ale ne. No, takhle, dobře. Není to úplně nějak pravděpodobný, ale je to možný. Všetko je možné, ale pravím, že nevěřím tomu. Ale samozřejmě, nikdy nevěř. Mm-hmm. A Plátek přestoupil do Barcelony a nikdo to nečekal. Takže... No jasně, no právě, takže... Takže asi takhle jenom na to vysvětlení toho, jestli hráč může nebo nemůže, tak asi tohle jsem tady chtěl jako osvětlit, jestli může nebo nemůže jít, aby to bylo trošku jasnější. Mm-hmm. Protože právě jsem několikrát se setkal s tím, že lidi jako neví právě, víš, jako že v tomhle mají jako bordel, že kdy může a kdy nemůže a kdy to může něco říct a jestli to musí podepsat, jo, takže jenom také na objasnění. Ve Španělsku ještě chvilku zůstaneme a Stuani odmítl Barcelonu a rozhodl se zůstat v Gironě. Mm-hmm. Odmítl bys taky Barsu a zůstal bys? Asi ne. Ne? Tak odišel by som asi, ne? To je šance raz za život. To je pravda, no. Tam jde o to, protože on věděl, že v Barce bude náhradník. To jako je jasný, no. To je potřeba jako říct. Vlastně vyplnil rolu Boatenga. Tak, je mu už 32. Valverde nerotuje. Dost podstatná informace pro hráče, který přichází na lavičku. Ale máš 32? Máš 32, prostě ale máš teďka životní formu. No, veď právě proto by som to neodmětl. Fuha, já bych to neodmítl, takhle, ono je to dost složitý, protože já bych to neodmítl v momentě, kdyby tam byl trenér, který rotuje, ale jako Valverde reálně prostě nerotuje. Víš, on má pár svých oblíbenců, který se točí, ale spoustu náhradníků jako vůbec nehraje. A teď si vem, jo, budeš prostě hrát
v té Žironě a budeš tam, prostě on těch gólů dává jako fakt ranec tu Anio. A budeš to nějakým způsobem užívat. A nebo budeš si vysloveně sednout na lavičku Barcelony. A tím myslím, že prostě do konce sezóny odehraješ třeba 10 zápasů a z toho možná 2 v základu, když budeš mít štěstí. Víš, já osobně bych přestoupil. Vezmi to tak. Máš 32 rokov. Určitě by dostal oběd lepšou zmluvu, jako mám v Žironě. Mm-hmm. Dostal by, určitě by dostal prostě. A to jednoznačně tam není o čem. Není o čem. Hraješ v Barceloně, máš 32 rokov. Za celou kariéru vrchol, ktorý si hral, je asi Espanol. Mm-hmm. Maximálne. Ako, mal tu ešte Middlesbrough, hej, Reginu nejakú, Danubio, proste Levante hosťovačku, Racing Santander hosťovačku, proste nebol vo veľkom klube, nehral vo veľkom klube. Proste máš 32 rokov, máš jedinú šancu, ktorú prepásol a neverím, že už niekedy v top klube bude hrať. Môže mať formu, ako chce a on to ako premrhal, podľa mňa. No, tak ako hrát ne, ale hele, ja ako nedokážu říct, pretože nejsem v tý pozici a není to určite tak, že za 5 minút tady, co my si to řekneme, tak sa rozhodl. On určite nad tým přemýšlel dlouho, ale... Já si myslím, že dost klíčový bylo právě to, že Valverde, on by tam prostě jako reálně nehrál, že jenom by seděl. A já nevím, to je na osobnosti toho hráče. Víš, jestli něco takového je pro něj dostatečně atraktivní. Víš, jasně, měl by v životopise Barcelonu, ale... Tak mu to urobil, víš? A byli v podstatě podobném věku, v podobné situaci. No v podobný... V podobný situaci nebo Stuány má lepší formu, je dobré. No, jakože Stuány prostě ty goly reálně dává, jo. Boateng prostě, jo, něco jako jo, ale prostě nevím, no, nevím. Za mě taká šance přijde pro takého futbalistu raz za život. A myslím si, že kdyby za dvě sezóny odohral 35 zápasů dokopy, že by mohl být spokojný. To si myslím, že by pod Valverdem neodehrál. Tomu vůbec nevěřím. Si vem, kolik toho odehrál ty vole Munir. On tomu vůbec nehrál. Pod ním. Tak a to bylo... Přípravné zápasy on nevyhrál. Ještě jednou? S připraveněnými dokopy. No, protože vem si, že Munir, a to byl ještě talent, jako jo? Víš, to byl hráč, který jakož do budoucna ještě tam mohl být. Víš? A když jako do budoucna teďka dal v Sevě za 11 zápasů jeden gól, že moc do budoucna asi ne, ale... Ne, každopádně si myslím, že mohl to vyzkusit. Já se tady podívám. Jo, mohl asi, no, ale já osobně bych to na jeho místě asi taky neudělal. Tak lebo máš rád Ronaldo, víš. Jsi tím známý. A co to má jako... To len hovorí jak. Tak prostě neznášaš Barcelonu, to všetci vědí. Co? To to meleš, ty vole. To jsem v životě neřekl, ty vole. Ale hej, verte mi. Co to meleš, ty vole. To jsem absolutně neřekl, ale mě to vůbec není pravda, že jo. On se len hovorí jak tváří objektivně, ale jinak prostě... Ty jsi retard, ty vole. To jsi zase něco vymyslel, to jako píčovinu, vole. Ale, no, podle mě, protože takhle, kdyby přišla nabídka třeba z Reálu, tak bys tam išel. No jo. Priznaj se. No šel, ale protože tam máš rozdíl. Máš od Barcelonu. Jsi retard, ty vole. Ale, no tak, pokud se na to podíváš, tak máš tam prostě jenom Benzemu, není tam nikdo jiný. A hlavně Solari mnohem víc rotuje. Takže tam by měl mnohem větší šanci si prostě zahrát. A zároveň nemáš tam tu jistotu, že bude hrát vždycky stejným systémem. Může tam změnit ten systém a tak. Takže tam i šance, že by občas se mohl hrát třeba na 2 útočníky. Jo, takže tam bych třeba šel. Ale to znamená, že na Barcelonu je čí píčovina, vole, co si kdy řekl, ty vole. Ještě když na ní ve čtvrtek, ty vole, jedu do Barcelony na Nou Camp a nemám je rád, no, jdeme dál. Ale nemyslím si, že by popravdě jako Real šlo po takom futbalistovi. Ale jasně, že ne, určitě ne. Ale to jenom jsem dal jako příklad, že v jiném systému bych jakoby do toho velkého klubu třeba jako spíš šel, než do té Barcelony. Ale mně jde primárně o to, že je trénuje Valverde. V momentě, kdyby je trénoval někdo jiný, kdo rotuje víc, nebo aspoň prostě průměrně rotuje, tak jednoznačně bych tam šel. Tam není o čem jako přemýšlet. Ale jenom prostě k trenérům, jako je Sarri, jako je právě Valverde,
teďka mě nikdo úplně nenapadá, kdo by nerotoval ještě. Ale prostě k trenérům, který nerotují, si vem, kolik to odehrál Žirut třeba v Chelsea, jako pod Sarim. Tak maximálně z lavičky. No, právě. A ještě v Evropské lize dobře, ale tam jako to nikdo moc neřeší, ale v Premier League skoro nic, jo. Mm. Jo, takže právě pod těm, je to hrozně specifický, protože pokud fakt jako by máš hrát fotbal, tak prostě chceš primárně hrát, chceš být hlavně na tom hřišti, jako chápu, že to ano, máš nějak... Máš 32 roku a můžeš jít do největšího klubu na světě. Nevím, já bych to nikdy neodmětl. V také situaci, jako byl on. A v těch kluboch, který hrál. Mm-hmm. Já bych radši zůstal a hrál bych. Že kašlat na trofeje, hej. Tak jako jedna věc je trofej, jedna věc je trofej, kterou chceš vyhrát. Samozřejmě trofej je pro mě absolutně ta klíčová věc, ale pokud nehraješ a odehraješ ty vole 10 minut, tak čemu ti je jako trofej? No víš, jakože já bych z toho neměl absolutně žádnou radost, kdyby to vyhráli. Víš, jakože OK, trofej a ty vole vyhrajou to spoluhráči a ty na to čumíš, tak jako z toho bych neměl ani radost. Jakože... Myslím si, že by Stojany odohral více, jako odohral Boateng, je lepší. No prostě nezhodněme se. Zhodněme se, že se nezhodněme, tak asi. OK. Další Věc téma... Napíšte do komentů, či byste přestupili. No, to je dobrý point, jo. Napište schválně do komentářů, jestli to ono. Co by pro vás byla lepší situace? Jestli by lidi oko zůstávali, nebo ne? Další téma teda italská liga, série A. A Icardi na Instagramu oznámil, že z Interu neodchází, že má smlouvu do roku 2021. Je to asi třístránkový nějaký jeho zpráva, která je italsky, takže tomu nerozumím. Každopádně podstatný je, že tam řekl, že neodchází. A za mě je jenom prostě plitký vyhlášení, aby se uklidnili fanoušci, absolutně nic neříkající a v letě odejde. Amen. Takže asi to tak. To jsem se vážně povedal, že to jsou... Koľko hráčů už málo také vyhlásení, že neodídem, ostávám, vieš, a také. No jasný, jasný. Jenom tak asi jenom tam není potřeba nic moc rozebírat, jenom bylo potřeba takýhle vyhlášení říct. On to možno teda spovie, udobrí se vlastně s manažerom, bude hrať, dá góly, trošku si zvýší cenu, alebo tie kluby vlastně na seba prilákať, lebo začne dávať zase tie góly. Lebo teraz, keď reálne by pol roka nehral, vieš, tak možno by bolo trochu v horšej situácii, že kam prestúpiť. Určitě. Teraz, keď sa trochu ukľudní, začne zase hrávať. Inter ho potrebuje, lebo proste má katastrofálne výsledky. Inter ho potrebuje, začne dávať góly, kluby sa o ňom zase budú zaujímať, možno viacej a v lete. Čau, čau. Oh yes, souhlas. Súhlasíme teda tentokrát? Souhlasíme, akorát som ťa nahral na Instagram. A... další tam... Je to sociální světě. Insta stories musí být. Rodgers v Leicesteru. Teďka tam vlastně přišel jako nový trenér. Odešel teda ze Celticu a asi bych to rozdělil na dvě poloviny. První je, jestli si zasloužil Claude Puel vyhazov a druhá, jestli Rodgers udělal dobrý krok, že v polovině sezóny opustil Celtic, který na 99% by vyhrál titul, takže vlastně odmítl trofej a šel radši bojovat o střed tabulky s Leicesterem. Tak vtipně to vyzně, když Rodgers odmítl trofej. No, já asi začnu s tím Puelem. Chcem a já, takže můžeš začít prvý. Ještě jednou? To chcem a já, takže můžeš začít prvý a já tě potom doplním. Ok. Za mě on měl jakoby problém v tom, že ty výkony byly hrozně nevyrovnaný. Ale mně se třeba jeho práce v Leicesteru líbila a nemyslím si úplně, že by mělo být vyhazovaný, že by ty výsledky byly tak špatný, ale spíš, co si myslím, že v Leicesteru byl problém, tak byl takový chaos, že on nevěděl, co chce hrát. Že on vlastně chtěl hrát na držení míče, potom tam jako dával Vardyho, hrál se na protiútoky, teďka zase přišel... kde tam přišel ten Tilsman a ještě někdo s ním přišel, ne? Tilemans teda. A kdo s ním ještě přišel? Můj bože, ještě někdo přišel. Aha, ok, tak možná jenom on, ale zase jakoby hráč, který... Ještě Barnes a vrátil z hosťování. Jo, yes, to jsem myslel, ještě Barnes právě. A to je právě o tom, jo, že ty máš normálně celou dobu střed hřiště Didi Mendy, dva defenzivní záložníci, a ty tam přijde Tilemans, který je prostě kreativní záložník.
takže víš, zase úplně změnil ten herní styl. A tohle je něco, co si myslím, že v Leicesteru byl asi největší problém, že pořád vlastně se nevědělo, co se chce hrát, a to byl asi největší nebo hlavní důvod, proč ho nakonec vyhodili. Já si to nemyslím. Jak to vidíš ty? Podle mě len vedení Leicesteru je tak nenažraté po té jedné sezóně, že prostě si myslí, že budeme hore stále. Mm-hmm. Prostě všetci fanúšikovia Leicesteru, vedenie a aj hráči si musí uvedomiť, že to, čo sa im podarilo raz, sa im už nikdy nepodarí. To je asi jedna vec. Mm-hmm. A druhá vec je tá, že Leicester je klub, ktorý môže maximálne atakovať miesta 7 až 10. Naviac nemá proste. Pri ideálnom zoskupení hviezd proste na tú top 6 nemá. Kadr má dobrý, ale nemá na tú top 6. Puel bol, keď ho vyhodili, myslím, 11. Schválne si pozriem, koľko je Leicester. Mm-hmm. S minimální strátou. No tam je medzi 7 a 11. Tam to nie je vôbec veľa. Mm-hmm. Takže teraz to pozerám. Vlastne dneska hrajú s Watfordom, ktorý je 8. Mm-hmm. Vyhrali v strede týždňa s Cardiffom, ale to vlastne asi už bol von. Každopádne to je jedno. Momentálne sú 10, čiže boli možno 11, alebo koľký, majú 35 bodov. 7 Wolverhampton má 43, majú 8 bodov stratu. Na Watford, ktorý je 8, majú 5 bodov stratu, dneska s ním hrajú zápas. Proste to hrajú stred tabuľky v anglickej lige, naviac nemajú. Reálne tam nevidím dôvod, prečo ho mali vyhodiť, žiadne. Ako vážne, nevidím tam jeden jediný dôvod, prečo by ho mali vyhodiť. A neverím tomu, že pozerali na nejaký herný štýl, alebo na čo, podľa mňa im ide iba o výsledky, ako hrajú, ako sú v tabuľke. No. A proste, jo, to je taká asi moje poezie s herným stylem, že no, a proste na to, jak tie týmy hrajú. No. Nemyslím si to, že na to pozerali, proste pre mňa ide iba o výsledky a sú reálne 11. a majú pred sebou Everton, West Ham, Watford a Wolverhampton. Všetko podľa mňa ešte týmy, ktoré majú lepších hráčov, keď si tak vezmeš. Mm-hmm. No. To myslíš, že nemá? Fúha, jakoby... Tak minimálne podobné kádre majú. Podobný, áno, podobný. Cenovo, hodnotovo, individualitami majú podobne. Vieš, Watford má Doucoreho proste, majú tam Deulofea, šikovný hra, Wolverhampton proste, takisto Jiménez má dobrú formu, majú Neveša, Everton má tiež Richarlisona. A proste každý tam má nejakú tú hviezdu, West Ham má Andersona, Felipe Anderson, dobre som to povedal. A každý tam má nejakú hviezdu, každý tam má nejakých starších možno hráčov, alebo nejakých takých pomerne známych, ale... Ale to má i Leicester, ako. Ja bych řekl, že ty kádry Leicesteru a tiehle, co si zmínil, tak sú dosť podobní. No, to sa tak dosť podobné sú, že podľa mňa reálne sú tam, podľa mňa, kde patria. Medzi 11. až 7. miesto. Mm-hmm. Souhlasím. Tak za mňa taky, ako... Keby boli, napríklad, keby bol Leicester, neviem, 15. alebo 16. alebo nebodaj by bojoval o zachránu, ako nie o čom. Ale oni sú reálne tam, kde patria. Ako, neviem. Asi za mňa ako souhlas, no. Je to strašná blbosť, no, ale to je taký trend v dnešnej dobe proste. Jo, že proste sa vyhazuje. Ale... A mám ťa v píste. A tady si, já si myslím, že částečně to bylo i nátlakem jako fanoušků. Víš, protože na Puela se hodně právě nadávalo. Kvůli tomu, že je ta hra jako nebaví a tak, víš. Nevím. Keď jí bavilo pod Ranierim čakať na protiútoky, víš, a hrať priamočiarý futbal, jako, nevím. No jasně, tam se vyhrávalo, takže tam je to bavilo. No, no asi tak. OK. Hmm. Jo, ještě ta druhá polovina, ten Rodgers. Mm-hmm. Tak začneš? Tak môžem, no. Tak neviem, no podľa mňa, ako opäť, keby sme sa bavili, čo by som urobil ja, hej, tak sme celkom dobrý krok. Vrátil sa do Premier League. Ako s tým Celticom, no, podľa mňa nemáš tam reálne o čo bojovať. Ako vyhráš, dobre, vyhráš škótsku ligu, je to fajn, ale keď vypadneš z tej Európskej ligy alebo tak, reálne motivácia nejaká vykonávať, nemáš žiadnu motiváciu. A predsa s tým Leicesterom, dobre, nevyhráš trofej, ale si v anglickej lige, možno môžeš dostať lepšie angažma, keď sa ti podarí s nimi hrať dobre.
Uh-huh. Asi by som to urobil, vieš. Pre mňa môže okašľať jednu trofej v školskej lige. Hele, za mě taky 100% správný krok, protože když se na to podíváš dobře, odmítl trofej, ale na druhou stranu on už prostě skotskou ligu vyhrál. Ve Skotsku vyhrál úplně všechno. Dokonce byli neporazený, ne, myslím. No, myslím, že dost dlouho, jo. Že fakt, jako, víš, že on tam totálně dominoval a on už prostě tam vyhrál všechno ve Skotsku. Všechno, co může, tak ve Skotsku vyhrál všechny ty poháry a ligu a tak. Takže nemá jako důvod nikomu ani nic moc co dokazovat. Prostě se v Celticu to ovládl. Byli tam, byli jasně lepší než zbytek ligy. A teďka má šanci se vrátit do, myslím si, velice zajímavého týmu. Leicester je podle mě kádrově na úrovni, jak už jsme řekli, mezi 7. až 11. místem. Nemá o nic horší kádr než prostě Wolves, který je 7. A takže má reálně šanci podle mě dostat znovu angažmá v top klubu. To si myslím, že je jeho cíl. Že teďka Rodgers jde bojovat o to, aby udělal dobrý výsledky v Leicesteru a pokusil se vrátit, neříkám, že vrátit do Liverpoolu, ale aby mohl dostat prostě šanci v nějakém top klubu. A nemusíme se bavit o Premier League. Jo, samozřejmě, můžeme se bavit o tom, že třeba když odejde Pochettino, neříkám hned, ale prostě 2-3 roky odejde Pochettino, on může být třeba ten, kdo by třeba šel do Tottenhamu. Tam se ho třeba dokážu představit. A nebo v Chelsea se pořád střídají trenéři, takže klidně by mohl být nebo klidně by mohl trénovat jakoby jednou v Chelsea, víš? A tohle jsou podle mě... A byl by dalším tým, kterého vyměňa. Ještě jednou? A byl by dalším tým, kterého vyměňa. No jasně, jasně. Ale je to zase něco, kde prostě chceš to zkusit, chceš tam zkusit vyhrát titul nebo no, tak, víš? Jakože. V Chelsea sice mění ty trenéry, ale mají tam reálně spoustu z nich úspěchy a vyhráli třeba Premier League a tak. Víš, ať už to byl Ancelotti, Conte, Mourinho. Prostě dobře vyměnili, ale ten titul vyhráli všichni tři. Tak, tak. A Rodgers ho nemá. Prosím? Takže Rodgers ho nemá. No nemá, no. A teďka to ve smyslu, co jsem chtěl říct, nejsem jistý. Ale asi, no. Asi všetko. Vypadlo mi to teďka, co jsem chtěl říct. Ale ve finále bych to nějak jakoby jednoduše zhodnotil, tak určitě podle mě správný krok. A jsem sám zvědavej, jakým stylem bude hrát Leicester, protože mě třeba bavil fotbal Liverpoolu pod Rodgersem. To myslím jakoby herně prostě, že fakt hráli zajímavě, hráli ofenzivní fotbal a nebýt ty špatný obrany, tak prostě by získali titul. Plus od uklouznutí Gerrarda, že jo. Ale reálně ten fotbal jako byl fakt dobrý. Víš, když si vemeš, že s takovým Liverpoolem hrál o titul, tak to je jako úlet docela. Ale opět se vrátíme k tomu, že jaká byla liga, hej? Jasně, jasně, to je pravda, no. To je zase druhá věc, no, jaká byla liga, no. Takže asi tak, no. Ale jsem zvědavej a myslím si, že Leicester bude zajímavý klub na sledování, že jejich zápasy... Už aj terasu. Jsou, ale myslím si, že teďka budou ty zápasy mnohem atraktivnější. Rodgers tam prostě nastaví víš, jakoby víc bude zahrát ofenzivněji a myslím si, že to bude zajímavější. Tak máme 13 minut do zajímavého zápasu Watford-Leicester. Který nestihneme. No, chcel jsem, a nevadí. Jo, já taky, no, ale druhý poločas určitě uvidíme, však to nebudeme dávat na 3 hodiny, to rozkecáme však. O hodinu a půl neskôr. No. Ale ne. Můžeme například pozrieť zostavu Leicesteru, hej, s kým hrajú. Hele, já jsem na ní koukal právě už, když jsme, než jsme začínali. Ale podle všetkého to je 3-4-3, alebo 3-4-2. Hrál na 3 stopery, nebo dal tam 3 stopery, z toho otevřu taky. Morgan Evans, Maguire, Pereira, Tielemans, Ndidi, Chilwell, Barnes, Madison, Wardy. No jasný, má jakoby prostě Wardyho útoku, potom pod ním Barnce s Madisonem. A divím se, že nehraje Gray teda. No, lebo to by mohlo také 3-4-3, věř. Právě, no. Jsem na to zvědavej, no. Gray teda sedí, ale asi jediný hráč, který mi tam překvapuje, že sedí, jinak ty ostatní. Třeba Gezal se mi vůbec nelíbí, jak hraje. Já jsem zase překvapený, že hraje Morgan. No, tak koho jiného, když hraješ na 300 pery, tam jiného už nemáš. Za sebou dávno. No, jasné, ale tak když hraješ na 300 pery, tam nikoho jiného reálně nemáš. Víš, to je něco, že on teďka zkouší a v létě pak si přivede jinýho stopera.
Každopádně zajímavá sestava, jenom ten Green mě tam překvapuje, že nehraje. Toho bych tam teda očekával. No, no a zvlášť při takovémto rozostavení. Yes, yes. Ale ono zase na druhou stranu, koho z nich posadit, no. Za mě jako, víš, jako Madison nebo Barnes, jako ty vole, není úplně easy je posadit. Podle mě Madison je třeba nejdůležitější hráč Leicesteru. Tak ale vieš, stále se tomu dalo postavit na 3-4-1-2 a mohl dát do prednou například i Henača, víš, místo Barnesa. Madisona dát pot a bol by to taký Tottenham. OK, ale v žádném případě bych nevynechal Barnesa, abych tam dal i Henača. No, ale víš, jako já len... A hlavně by to nic nevyřešilo s Grayem, by furt seděl Gray, že jo? No. To uvidíme, jaký bude Madison z krídla, no. Alebo z takej... Nebude úplně z krídla, ale... Tak Barnes bude určitě viac do šírky hrať jako Madison. Asi jo, a hlavně jde o to, že i Ricardo Pereira je mnohem ofenzivnější než Chilwell, který hraje vlevo, víš, takže... Tak to je možno aj preto to je tak, že Madison se bude tlačit viac do středu, Pereira je prostě ofenzívny, no a Barnes bude držet šírku. Může to být tak. Yes, yes, yes. Je to jedno z variant, no. Takže asi tak. Myslím si, že můžeme přijít na další téma. Je to Lewandowski, který střelil 120. gol za Bayern a více střelili jenom Gerd Müller a Rummenigge. Ale celkovo jich má 120, alebo v Bundesliga? To je dobrý point, se podívám. Lebo ty jsi robil dnešné témy, tak preto. Podívám se, vydrž. Bundesliga jenom. Neprichystal si se. Je to Bundesliga jenom. Takže celkově dal víc. Jsem se zlákl, že to je dokopy, no. To by mi přišlo strašně málo, ty koksu. No, jasné, jasné. No, tak je to jenom Bundesliga, no. Myslíš si, že je překoná? A koliko mají ostatní? Připravil si se? Nevím. Ale podle mě je stejně překoná. Taky, kdo by tě celý podcast prostě o 11. v neděli a o 12. začne natáčet. Jo, začal jsem nějak o 11. to připravovat. No, to rávím. Ale že, tak to je jedno, podle mě stejně prostě překoná Lewandowski. Bez hledu na to. Millera? Čo si? Nikdy. Čo si? Dobře. Ale... Milner musí mít strašný náskok. Asi jo, no. Tak počkej, ale on nehrál se Bundeslize, ne? Nebo už se to jmenuje tak dlouho Bundesliga? Tak Bundesliga je od 1960 alebo 61 se volá Bundesliga. Aha, ty vole, tak to máš mega dlouho, no. No, oni se nemenili nikdy. Mm-hmm. No, tak to nevím. No, asi to nechám jenom jako informaci, prostě, že Lewandowski... Každopádně Lewandowski je brutálně dobrý útočník, to se asi zhodněme. Mm-hmm. Prostě v Německu, keď budou chodit ty lopty stále do té 16, tak on ty goly bude dávat stále. Zohlasno. V létě by mu měli přijít nový křídla. Výber mi je taký Lewandowski. To je dačo brutálne. Jako, to je paráda. A vie aj hlavou zakončovať. Tiež paráda. Čiže jemu, dokým budú chodiť lopty, nemyslím si, že nebude dávať góly. A zároveň je skvělý v kombinaci. To bych chtěl upozornit, že super. Práve v mezihře, že je prostě výborný. No. Takže totálně kompletní útočník. Za mě jeden jako z nejlepších na světě. No, ale trošku se o něm, když tak si vezmeš, nehovorí ani. Protože hraje v Německu. V Německu hraje, no to asi víš, jakože no, tam nemá konkurenci. No. Jo, jakože, víš, třeba o Aubovi se teďka mluví mnohem víc, protože hraje v Premier League. A tam je mnohem víc na očích. Tak, tak. Takže, bylo by to, já třeba Lebu bych hrozně rád viděl v Premier League. Ale toho se asi nedočkáme. Asi no. Nedočkáme, no. Škoda, no, ale... Mohl by hrať úplne hocikde a všade by dával tie góly. Lebo on nie je taký útočník, proste, ktorý musí sa nejak prispôsobovať alebo niečo. Mm-hmm. Mne připadá, on je proste hrozne podobný ako Kane. Oba dva skvělí v kombinaci, oba dva dávají góly, oba dva dokážou dát góly jakýmkoliv stylem. No. Jenom jediný rozdíl asi, že Kane je bojovnější a víc jako maká směrem dozadu. To na to Lewandowski, jako to tak má na párku. Vybral by si asi Kane, hej, keby si vyberal. Jo, určitě. Ale. Lewandowski nie je o nič horší, no. Akurát to, že hraje v tom Nemecku, no, to je také tak. Tak, no. Každopádne inak, keď pri tom Lewandowskom, tak všimni si teraz, aký má Polsko hroťákov, hej. Lewandowski, Piontek a Milik. Aha, to je úlet, to je brutál, no, víš ty to tři, ty vole.
No ale víš, jak to by skládal, že vyhráli, víš, no ťažko. Ale, no tak jakože... Maximálně dvaja, víš. Podle mě by to šlo, když, víš, jak jsi říkal Leicester, jak by hrál, jak si dával toho Ikenača do útoku. Mm-hmm. Tak tímto stylem a Lewandowski, že by byl pod nima. Prostě Milik, Piontek a pod nima Leva, protože on je schopný zahrát desítku úplně v pohodě. Myslíš, že by tam Polsko nemalo lepšiu desiatku? Ne. A otázka, jestli by to nebylo překombinovaný, no, ale ne. Já si myslím, že teoreticky by to šlo, protože když si vemeš, tak Piontek je prostě rychlej, běhavej, Milik je silnej, velký na hlavičky a Leva je nejvíc kombinační typ. Mm. Takže podle mě by to i sedět teoreticky mohlo v takovémhle diamantu, když budeš mít dva wingbacky, který jsou dostatečně ofenzivní, aby dokázali pokrýt šířku hřiště, že fakt oni se prostě nebudou chodit do křídel, nikdo z nich. No, ale mě podle mě by to bylo strašný, vole, už podle mě má tam všetkých troch. Dvoch, hej, ale troch, to je moc. Ale asi je to moc, ale být osobně trenérem, protože za mě takhle, jedna věc je taktika, jo, a nějaké, jo, nějaký akceptování toho, že nemůžeš mít na hřišti moc útočníků, a na druhé straně se bavíme o Polsku, nebavíme se o Španělsku nebo o Francii. Jo, samozřejmě, když se budeme bavit o Francii, tak tam nebudu spát do jedné sestavy Mbappého, Dembeleho, Griezmana, Martiala, Lemara. Jo, nebudu tam spát všechny najednou. A protože tam máš top záložníky už. Ale v momentě, kdy Polsko prostě nemá takovýhle hráče, jo, víš, jako na ostatních postech top, tak tady si zase myslím, že je třeba upřednostnit tu kvalitu, ale zároveň jim přizpůsobit ten systém, aby ta kvalita mohla vyniknout. Mm, tak například to... pozerám z těch nejlepších hráčů, hej, Polska. Tak samozřejmě Lewandowski, Piontek, Milik, potom je střední záložník Želinský. A potom už tu velmi nejsou futbalisti. Je tu ještě Krychovia, který je, no, povedme si, hej, v tom P, že vyhoral totálně. Aha. A potom tu už nie, potom je tu Linety zo Sampdorie už, hej. A to je neznám, tyvo. Glík, stoper, ale už vážně asi trošku jim chybá ten taký... Písček by tam měl být někde, ale ten už je starší, no. Ale víš, on nehraje tu desiatku, já jsem se tu snažil na toho středného nějakého, ale... Jo, jo, takhle, aha, jasný. Nie je tu nějaký vysloveně tvorivý nějaká desiatka, hej, prostě. No to ne, no, právě. Takže jako mohla by to být dost zajímavá takhle varianta. No. Protože vem si, že Lewandowski byl často kritizovaný v Polsku, ale to bylo prostě tím, víš, že on tam neměl mu moc kdo tvořit. Kromě Zielinského. Jo, takže klidně by to mohl být on, kdo jako bude tvořit a před ním právě ten, i když třeba mě Milik, já jsem se koukal několikrát na Neapol a mě Milik hrozně sere, jako. Já nemám rád tyhle typy útočníků, který jako jsou hrozně jaký, já chápu, že dává goly, ale víš, že neohrabaný, nepoužitelný v kombinaci, ty vole. Jo, já takovýhle typy útočníků jako nemám moc rád. Ale já jsem Milika vzpomínal i v předpokládanou v pětkovom a on je prostě, co týká zakončování, jako komplexní útočník úplně. To jo, právě. On má to zakončení, skvělý výběr místa, góly prostě dává a dával je i před tím těžkým zraněním, ty góly dával. Mm. Ale já osobně nejsem moc fanoušek těchto typů, já mám radši komplexnější útočníky. No. A teraz jsem pozeral vlastně na akože nohy, aký jsou, hej, a pozerám, že Piontek je pravák, Milik je ľavák, čiže to by jim tak ještě pěkně sedělo, víš. Aha. A pod nimi ten Lewandowski v strede. Alebo za nimi. To by mohlo být. No, kto vie. Mohlo by to být zajímavý, no. Jakože buď tohle je za mě jedna varianta, a nebo druhá, prostě klasická 4-4-2, no, s tím, že Piontek s levou, že jo, v útoku. No to a víš, keď máš takého hráče, kde Milik z lavičky, tak to máš luxus. No jasný, to máš úplně brutální luxus. Ale pokud bych chtěl dát všechny tři, tak si myslím, že to taky hratelná varianta. Jenom samozřejmě musí trošku plnit jiný roli, než v klubu, kdy hraje vždycky jeden a ten jeden je vždycky hlavní. Samozřejmě, když tam budou tři, tak musí to vypadat trošku jinak, že jo, nemůžou tam všichni chodit. Ale dá se to, podle mě. Je to možnost, která je reálná. No vidíš, jak jsem tě zaměstnal. To ani napadlo, ne, že mají taky útočníků troch. Napadlo ke to? Tak nepřemýšlel jsem nad tím, jestli je Polák jakoby v repre, no. Takže s málem. Výborná práce. Tak. Já se to ani připravovat nemusím. A urobím lepší robotu, jak ty. No. A Dortmund znovu prohrál. Tentokrát 2-1 s Augsburgem a ty si na ně vsadil.
Aby jsi to měl hned zpátky. Dvoma týždňami a ti ještě nevyšel tiket. No právě Dortmund, vole. Muzeranti, ty vole. 3-3 s tím s Leverkusenem. Vidíte? To jsem kámo měl takový nervy. Já jsem vám povedal, že on některé kluby nemá rád a viděli se teda, jako nadává na Dortmund. Dortmund je klub, který nemá rád. Ale prostě on to vám nikdy nepově. Ty jsi magor, ty vole. Však teďka jsem to řekl. A hej kámo, třeba Dortmund, však to bylo 3-0. A pak s tím ty vole, s tím Leverkusenem, takové 3 góly, co dostali. A ještě na konci, já už jsem si byl úplně jistý, já už si pamatuju, jak jsem ti psal. No super, tak tiket mi už vyšel, víš jak, to je 3-0, to už neposerou. A já pak, jsem ti vole... povedal a já jsem ti napísal, ještě počkej do konce. A já říkám, ty píče, to jsem měl úplně nervy, jak jsem na ně nadával, ty vole, to byl konec. No, ty no. Forma jim trochu klesla, trošku dost, mali zraněného Royce'a. Včera už hrál, ale. Včera, ako už hrál teda z tých zápasy, myslím, posledné 2 hrál. Ja myslím, že včera teprve, ale nejsem si istý. Myslím, že posledné 2. Každopádne je to jedno. V posledných 5 zápasov v Bundeslige teda mám iba 1 výhru, 3 remízy, vypadli z pohára, prehrali 3-0 s Tottenhamom, čiže to je dosť zle. To je veľmi zle. A no. Mali 9 bodov, bolo najviac, čo mali náskok nad Bayernom. 9, myslím, 10. Že jo, ale nejsem si jistý, ale myslím, že to bylo 9. 9 alebo 10 mali náskok nad Bayernom, teraz už mají vyrovnaný počet bodov a budou mať čo robiť, aby ten titul vyhrali. A už pre mňa nie sú ani favoriti teraz. Tak to pro mě nebyly už asi 2 týdny zpátky, když jsme se o tom bavili. No. Nebo možná to byl týden, ale nevím. Týden nebo 2 už jsem říkal, že jak začali ztrácet, že pro mě už to Bayern, že věřím víc Bayernu, že to vyhrajou. Sa prejavia trochu aj tie skúsenosti toho Bayernu. Pretože na jednej strane stále hovoríme, že musia obmeniť káder a tak, ale proste všetci tí hráči, ktorí tam sú, sú proste víťazi. Každý jeden. A z Dortmundu, keď si vezmeš, kto je tam víťaz, vieš? Royce nemá v Dortmundu ešte ani jeden titul. Tak a je to i dosť o skúsenostech. Proste no. Dortmund má hrozne mladý káder. Mali a to postupne, až... víš, je rozdíl hrať první polovinu sezóny, kdy proste hraješ fotbal. No ale pohoda. Už potom už si prostě uvědomí, že ty voleš, máme titul, máme, víš, možná, víš, to je... Psychika. No. Extrémně důležitá. Lestru, to jako strašně jsem obdivoval, že to dokázali dokonca dohrať, lebo... No jasně, no. Prostě a to se ještě bavíme, že Lestr, to je jak kdyby Augsburg vyhrál titul v Německu. No, tam, a tam prostě těžně nebyl žádný ten taký futbalista, který, ano, že mám nějaké trofeje, povyhrál, to nebyl tam taký futbalista. Nějaký srdíčko, taký... no, srdíčko, ty jo. No, to bolo o tom, no a Dortmund proste má strašne mladý tým, hej. Sancho mladý, Larsen, všetci sú tam mladí hráči. A ja... i ty obránci sú ale proste mladí, tam je no, všem je 22, 23, víš. Všetko mladý, do 23 rokov maximálne. Pišček. Práve tam jenom Pišček ze Šmelcerem sú jediní taký starší no, v obraně. No, ale Šmelcer ani nehrá, vieš. No, jasné. No. Lebo hraje Hakimi, ktorý má 21. Aha. A doteraz ani veľký futbal nehral. A v Reálu, ale jenom z lavičky, no, párka. No, jako, nehral. Okay, čiže, okay. A keď si vezmeš tak tých skúsených hráčov, tam je tam Alcacer, čo môžem povedať, že niečo má ako povyhrávané a tak. A Getze, hej. No, ale je to Getze. No, jasný, no. A Alcacer toho ani jako moc nevyhrál. Vyhrál v Barcelonu někde, kde nehrál, že jo? No. Ale má do zkušeností ze Sevy a už mu prostě není taky 20. Že? No, jako zkušenosti má, ale prostě nikdy nebyl tým mužem, okolo kterého se točil tým. On nebyl ten člověk, který dotáhl ten tým k tomu titulu. No, to v žádném případě ne. No. Čiže to je dost důležité, víš. Čiže aj tomu to můžeme trochu přepísat, že prostě. A ještě si vím, že je pořád do konce ligy 10 kol, což je hodně. 10? No jo, 24. No však Německo má 34. No i. Takže tak, no. A já si myslím, že to neudrží. Já jsem o tom jako i přesvědčený. No já, jako už nevěřím tomu, že to Bayern teraz pustí. A podle mě teraz možno trochu preskočím. Ne, preskočím. Bayern podle mě vypadne z Ligy majstrov. Myslím si to. Myslím si, že vypadne aj Dortmund. Ale pre Bayern to bude trochu väčšia uľava. A že aj to rozhodne. OK, môže byť.
To, a ty se hraje až ten další týden, ne tenhle, až ten další. Dortmund hraje teraz, Bayern hraje další, ale myslím si, že Bayern vypadne a už jim vlastně ostane iba ta liga a že to už dokopu do konca. No, já o tom nejsem úplně tak 100% přesvědčený, ale ten Bayern asi budeme řešit až ten další týden, protože teďka nehrajou, tak ať to tady úplně asi nerozpitváváme, ale... Ale tak, no. Ale... Protože Bayern a zranění je hrozné něco, víš. Prosím? Bayern a zranění to je hrozné něco. No, jasný, ale zase, víš, máme ještě týden před sebou, vlastně více jak týden. A uvidíme, který hráči se stihnou do té doby uzdravit. Může se cokoliv stát v taboru Liverpoolu, někdo se zraní, klíčoví hráči. Jo, prostě nevíš, co se stane. Prohrajou, ztráta formy a tak, a ono za, prostě za nějakých hraje se asi za více jak 10 dní, nebo možná... Ale to je on taky můj tip. Aha. Aha, okej. Okay. Dám to na tiket. A další věc, co to jsi tam vlastně dával ty, že Nán si stěžuje na Cardiff, který pořád nezaplatil za Salu. Což není úplně asi... Ale tohle je hrozně specifická situace. Jako no. Já nevím, jak by si, jak to vidíš třeba ty? Jak by si se zachoval ty? Podle mě tam jsou taky dva pohledy na to můžu být. Prvý je ten, pohľad biznis. Z hľadiska biznisu si myslím, že tie peniaze by Nant mali byť vyplatené. Mm-hmm. Keď sa na to pozrieme tak. Inak, sorry, že do toho skáču, ale Watford práve dal gól na 1-0. Mi to teďka vyskočilo. No, krásny začiatok Rodgersa. Aha. No a každopádne myslím si, že z toho hľadiska by tie peniaze mali byť vyplatené. Z druhého hľadiska je to, že sa bavíme o tom, že ten futbolista zomrel a z ľudského hľadiska by proste tie kluby mali prísť, rozdeliť prachy 10 miliónov, 10 dať pilotovi, 10 dať rodine Salu a vyriešené. Mm-hmm. Ako vieš, to je taký pohľad taký ľudský, že človek, ľudia zomreli a vy tu riešite pojebané peniaze. Mm-hmm. Zajímavý pohľad, to som nikdy nečet ešte tohle. Ale z ekonomického hľadiska mi to príde tak, keď sa pozeráme na to, že je to len proste podžubaný biznis, tak mi to príde tak, že tie peniaze by mali zaplatiť. Mm-hmm. A v finále budú musieť, že jo? Ale vravím, príde mi to strašne ako také až neúctivé, že sa tu riešia peniaze, keď to sa stalo. Proste rozdelím tie prachy, alebo dobre, keď nechceme všetky 20 miliónov, že je to veľa pre tie kluby, tak dám, 5 dáme tomu, 5 dáme tomu, 10 dáme na charitu, alebo si ich rozdelím, alebo ja neviem, proste nejaký kompromis vymyslím, ale naťahovať sa. Ale ono je to práve, no, to je ako takhle složitý, proste ono z jednoho pohledu absolútne souhlasím z toho lidského. Že proste ty vole, ako proste peníze ty vole budou, my nebudem. To vždycky vlastne říkám, že ako, že ty vole, jako ten týpek prostě umřel, ty vole, a není jako úplně podle mě fajn tady řešit cash, ty vole, když víš, jaký to musí být pro tu rodinu. No. Když tobě umře hráč, oni to mají v píči a prostě zajímají peníze. No. Jo, takže nevím, no. A na druhou stranu zase, abych se zastal i Nán, tak oni prostě posunuli tu první splátku. Dokonce myslím, že dvakrát snad. Víš, že akceptovali, že dobře, že prostě stalo se, že jako něco neočekávaného, prostě Sala bohužel zemřel a posunuli tu splátku, to znamená, že udělali nějaký jako vstřícný krok směrem ke Cardiffu. A z tohle pohledu prostě, jako ono ve finále, je tam podle mě problém, ještě co jsme tady nezmínili, je pojistka. Víš, že on se nějakým způsobem ten hráč vždycky pojistí, ale já mám taky pocit, že to asi prostě nestihlo udělat. A to je ten problém. Víš, že v momentě, kdy byl pojištěný, tak to prostě zaplatí pojišťovna. Hmm. Ale v momentě, kdy se to pravděpodobně nestihlo, což je prostě fail ze strany Cardiffu, samozřejmě, nic takyho neočekávali, ale i tak to je, když si koupíš auto, a víš, a, nebo teďka já nevím, jsem si auto nikdy nekupoval, ale víš, jako kdyby si skoupil auto a naboural ho, když vyjedeš z toho autosalonu a potom, a neměl ho ale ještě v tu dobu pojištěný. Mm. Víš?
A spoustu lidí se, věřím tomu, že to takhle dělá. Ale podle mě správný krok, teďka nevím, jestli to takhle jde, protože jsem si fakt jakoby nikdy nekupoval takhle auto jakoby nový, takže jako nevím. Ale mělo by to být tak, že prostě si ho pojistíš první, víš, že dostaneš nějakou smlouvu a tak dále, blablabla, pojistíš si to a pak s tím teprve vyjedeš. Víš, jakože... Nevím, no, ale spoustu lidí to takhle podle mě nedělá a ani nevím, jestli je to takhle vůbec možný, jo, když jsme to. Ale jenom... Nevím ani, jak bych se prostě jako k tomuhle postavil, jenom když prostě ty zprávy čtu, tak mi je to jako dost nepříjemný. No, vrátím, je mi taky nepříjemný, tak je. Když se prostě hádej spolu kvůli tomu a prostě ty vole týpek, který spadl z letadla, ty vole, čeho vole, ani to úplně prdel. Fajn, jako nejlepší by bylo, kdyby se to tak trochu každý rozdělili. A to je zase jako zajímavý pohled, to jsem nikde nečet, ale to, jak jsi říkal, tak to mi přijde dost zajímavý, dát prostě 5 pilotovi, no, rodině pilota, 5 rodině Sally a 10 Cardiffu. Dokonalý řešení za mě. Prostě jednoznačně. To mi přijde jako hodně fajn. Jdeme na pozitivnější téma, a respektive jenom taková informace. Sadílek nastoupil poprvé v základu PSV v lize. Jo, on už nastoupil v poháru za ně v základu, ale teďka poprvé začal od začátku a asi jenom takhle info, ten zápas jsem neviděl, takže o tom nechci tady nic moc kecat, jenom pro český fanoušky zajímavý info a možná nám tady, nebo ne, možná určitě nám tady roste další zajímavý talent. A jaký on je? My uvidí. Cože? Vyčesí prostě. Ale ne, však máš prostě radost, když nějaký hráč hraje v nějakém klubu, který, OK, prostě PSV jako není úplně malý klub, zvlášť prostě na český hráči, když se podíváš, tak ty vole nikdo nehraje v nějakým moc úplně, víš, kromě Šikyho, nikdo ty vole nehraje, víš, v nějakým jakoby větším klubu. Takže už to další talent, hej? Prosím? Je to prvý talent, hej? Když nikdo nehrá to v klubu. Jak první, však Šik je první. Aha, jasné. Ale to neznamená, že ty vole z něho bude druhý Rosický a třetí Nedvěd, no, ale je to určitě fajn, chci, aby se prostě, je mi to jedno, jestli je Čech nebo Slovák, ale aby se prostě zahraniční hráči, nebo naši hráči prosazovali v zahraničí. A čím víc, samozřejmě on teďka je v PSV, doufám, že se tam prosadí a třeba pak bude moct... To je fajn klub, keď jsi mladý chlap. Jo, jo, určitě. A mě vědět lepší klubu nenájdeš na rozvoj. To ne, no. Ani co? Čiže podle mě to je úplně super. Vypadl si. Ne, já jsem schválně nemluvil, protože mi tady naskočilo, že je unstable internet. Aha, tak jsem schválně nemluvil, jsem tě nechal mluvit. Nevím, že podle mě je v dobrom klube, v dobré lige. Mm-hmm. Já jako chlap, to teraz, až keď si mě neposlal, jsem ho nepoznal, čiže já mu nevím, čo povedať, ale podle mě, keď si mladý hraješ PSV, tak, mm-hmm. tak to je moc fajn a podle mě v tých akadémiách tam je dost velká konkurencia tých holandských. 100% je obrovská, že? A to nejsou jenom Holanděni, to je celý svět. Musíš být asi dobrý. Mm-hmm. Takže tak, jenom taky info pro ty, co to neví, protože se to nikde moc neobjevilo, tak jenom takhle info. Další věc, Ranieriho vyhodili z Fulhamu. Další shit a hlavně jako nevím, co tímhle sledujou. No. 106 dní tam byl. To podle mě bullshit, protože víš co, jakoby tímhle dobře neměl výsledky, ale tak proč ho jako nakonec, víš, proč ho jako brali, oni čekali, já nevím, že je převezme a najednou vyhrajou titul, ty vole. No hej, by to raz dokázal. Já bych se ani nedivil. Ty bys to nečekal? No, já bych to čekal právě, já jsem myslel, že Fulham letos vyhraje. Já jsem tě ještě čekal, že to vyhraju. Ty vole. Se smějí no. Prostě. Však budou s Tottenhamem bojovat titul. Veď jich prezal 20. Tak čo? Nejako, vážně, prostě ďalší totálny shit, prostě Fulham je v totálnych sračkách, jsou totálně slabí, prostě si len pamätám zápasy proti United, nepredviedli nič, prostě biedaci, a to tam bol prvý manažer, nespomeniem si rýchlo na meno, a bol tam aj pod Ranierim, prostě hrali totálne hovno, boli úplne slabí a oni vyhodia Ranieriho po 106 dňoch. Keď ten tým reálne momentálne by ani v Championship nebol v
top 6. Prostě. A tady jenom jeden pohled, který mě na to napadnul. Naprosto souhlasím s tím, co říkáš, podepsal bych se. Ale napadl mě i pohled ze strany Ranieriho, který prostě přišel, chtěl je zachránit, ale teďka možná viděl, že to úplně tak nefunguje a vedení za ním přišlo, jestli jako má to ještě smysl. A teďka otázka z pohledu Ranieriho, že on mohl odejít kvůli tomu, aby neměl v životopisu napsáno, že sestoupil. Když si to takhle vezmeš. Je to hodně sobecký, ale... Nechci, že by to tak blbo vynělo, ale podle mě Ranieri má kolko? Ku 70. Myslím asi. Si, že on mi na životopis nepozerá. Ako víš, ako... K tomu bude soudit. On nie je mladý manažer. No jasně, ale... Ani no, prostě, víš. Pravděpodobně ne. Celý v tom, že Fulham zostupí. A může tam pristrenovat aj Mourinho teraz. Zostupí Fulham. Nemá na to hráčov, nikto tam neurobí nič už. A mne sa páči. Ja bych neřekl, že na to nemají hráče. Ja bych řekl, že psychické škola tam prdele, že už to nedají. No jasné, že to nedajú. Ale ty hráči tam podľa mňa sú navíc než na sestup. Neviem. No. Že nemají tam prostě hráči, jako je Mitrovic, Seri, Schürrle, Sessegnon. Schürrle, jako, víš. No, dobře, já se... To, že má jméno, je jedna věc. Hele, třeba Schürrle je pro mě prostě přeceňovaný hráč, protože on já jsem vždycky nechápal, už v Chelsea jsem nechápal, co tam dělá. Schürrle je celý život přeceňovaný. No právě, ale prostě zase to není hráč, který by měl hrát druhou ligu, jo? Je to podle mě hráč do druhé poloviny Premier League, ale zase to není, víš, nějaký úplně tragéd, který by měl hrát o sestup. A to stejný série a tak dále. Tak, jako určitě, že ano, ale prostě. Pomáku je ten klub v momentálnej situácii, ako majú v tých formu hráči, lebo musíš pozrieť, ako majú formu reálne tí hráči, že reálne, keď si pozrieš na strelco, tak bude tam Mitrovic niekde hore, predpokladám. Aha. No, je 15. strelec, 10 gólov, čo je celkom fajn, keď hráš od zostup a proste jeden borec ide 10 gólov. To je hodne fajn, no. Tak vieš, to je, dokopy dali 26, hej, a on dal 10. No. No, ale celý princíp je v tom, bol tam prvý manažer, boli poslední. Prišiel tam Ranieri. Hrali zase hovno. Dneska sa vyjadrujem strašne, ale je to tak. A videli, že to nefunguje. Tak nechám Ranieriho dokonca, zostúpim a začnem budovať championship na novo to. Ešte raz, s tým istým manažerom. Si berčo robil Newcastle. Prišiel tam Ranieri, oni zostúpili nakoniec, aj tak. Aha. Prekopali všetko v championship s Benitezom, postupili a sú hore. Uh-huh. A s minimálníma investicema finančníma. To je druhá vec. Momentálne sú 14, 6 bodov majú náskok na zostupové miesto, Newcastle nezostupí, to verím tomu. A sú tam a proste hrajú Premier League. Proste ten Fulham, vážne neverím tomu, že ich niekto zachráni. Majú 17 bodov, Cardiff má 25, ktorý je tiež v zostupovej zóne. No jasný, no. 27 majú na Southampton, čiže to je 10 bodov. A tu sa nebavíme o 10 bodov, proste, keby to bolo ešte niekde hore, ale to je, tie kluby, tie body získavajú strašne málo. Si bere, že Fulham za 28 kôl získal 17 bodov. Teraz musia za 10 zápasov získať viac ako 10. Proste musia získať možno 20 bodov musia získať. Uh-huh. A ich nezískali za takmer 30 zápasov ich nezískali a oni ich musia získať za 10. No ako kto tam vyhrá 7 zápasov, 8? No jasne, to je Andrej úplne. Preto mi príde vyhodenie Ranieriho totálna blbosť, ale tak, dobré, no. Čo my zmôžeme z malého Slovenska a Česka? To je ono. Nejako vážne, je to strašná hovadina, keď si na to tak pozrieš, že... Ne, absolútne súhlasím, tá varianta 28 zápasov, 17 bodov, z toho možno 10 zrobil Ranieri, alebo 6, 9, 10. Aha. A proste ty ho vyhodíš, lebo čakáš, že proste príde nejaký iný manažer, ktorý za 10 zápasov získa 20 bodov. No, som vedavý. A schválne si pozriem program Fulhamu, hej, aký majú program na ďalších 10 zápasov, či by mohli tých 7-8 zápasov vyhrať, lebo bavíme sa stále, že na udržanie potrebuješ 40, nie? Tak je tre, akože
To ti asi, CCA. No. Program Fulhamu. Chelsea. Dneska majú Chelsea, hej? Aha. Potom majú Leicester. Potom majú Liverpool. City. Watford. Everton. Bournemouth. Cardiff. Wolverhampton. Newcastle. Kde tam vyhrajú 8 zápasov? Keď vyhrajú 2. Podľa mňa porazí Chelsea, City a Liverpool. Aj Watford, aj Everton. No, ne, pičovina. Absolutně žádná šance, že by se zachránili. No way. No, prostě bez šance. Hmm. No, a... Ale ještě by podotýkám, hej, že proti Liverpoolu City a Chelsea hrajú doma, tak možno tam něco hrajú, vieš. To je vole, co by tam chtěli hrát. To byla ironia. Ok. Hele, jenom jedna věc, tady koukám, jsem si ještě otevřel web a Beckhamovi postavili sochu v LA. Víš? Viděl jsem jenom, to. Hej. No, jenom takové info, že mu prostě postavili sochu, taky zajímavý. Ty vole, tam tak. Dostal ten fotbal, spopularizoval, víš, Beckham. Tak, jsem chtěl říct, že ten fotbal jako dostal na vyšší úroveň, takže, ale funny, že prostě třeba v Manchesteru hrál takovou dobu. Ale samozřejmě nechci říct tím, že si zaslouží sochu v Manchesteru ani náhodou, v žádném případě. Ale je to vtipný, že? Ale zase na druhou stranu, když tam měl ten vliv, tak možná proč ne. V Manchesteru si zaslouží jiní borci sochu a ne Beckham. To je jako absolutně o tom žádná. Jako to Beckham. Vezme, že taký borec jako Cantona nemá sochu. Nebo Giggs. Alebo Scholes, Neville. Beckham je velká, nazval by som ikona. Nie je to legenda, ale ikona. No, dalo by se říct. Nižší, vieš, taký ten status by som mu dal. Aha. Keď zas Beckhamovi dávam veľkú, ako... lebo on podľa mňa veľa tých fanúšikov prilákal k tomu futbalu všeobecne vo svete, aj k Manchester United. Lebo proste všetci chceli byť mladí ako Beckham. To je pravda. No. Vieš, vyzeral dobre, kopal dobre priame kopy, no proste mal sedmičku, vieš, proste to bol taký idol, vieš. Ale určite nebol v Manchesteru, nedokázal viac ako tí hráči, ktorí sme povedali nedávno, vieš. No jasne, to je úplne zbytečne o tom ako nejak diskutovať, ale ty vole, jedeme fakt brutálne dlouho, kámo, dneska. Nejdeme, hodinu 10. No hodinu 10. To tak je... ja si ber, že ja som úvod natáčal iba 10 minút, hej, čiže začali sme tak 1 10. A jo, to je pravda, no, to máš ten tvoj vole, úvod, kde si to říkal na 10 krát. No. Ale... OK, tak v rychlosti asi ještě před těma otázkama bych probral tu Ligu mistrů. Dortmund, Tottenham už jsme řešili. Tottenham? No to jsem už hovoril, že to postupí, víš. Jo, takhle. Tottenham? Potom je tam Real Ajax, tam asi taky bych to nějak úplně si nerozebíral. Prostě Real, jak vyhrál v Ajaxu, tak tam je to asi jasný. Jak hovoríš, Real Ajax, teda napadla ta téma s tím Ramosom, jsme ji tu nedali. A jo? Dostal dvojzápasový dištanc. Jo. Dostal, no. A vidíš, na to jsme úplně zapomněli. Tyhle, dobrý ty si na to zabudol, ty si to připravoval. Ne, trep. No, takže jsem na to zapomněl, ale no, velkou mi to řešili, že či by mal dostat a tak, a prostě on ho dostal. Čo je totálna blbost prostě. Yes. Úlet za mě, no, úlet. Prostě. Za žltou kartu, víš, dostaneš dva zápasy dištanc. Mm-hmm. Jako na jednu stranu je to Ramos, takže mu to u ní... Dobre, ty ho zase nemáš rád, dobre, opäť je to tak. Ale odosobní sa. Aha. Proste je to strašné. Ešte, už sme to řešili minule, tam podľa mňa ako není, asi potreba si k tomu vrátiť. No len som chcel povedať, že akože on ten dišan zostal. Čo je blbosť. No, yes. Ale podľa mňa úplne ako pičovina, víš, akože za co musíš dávať trest, za to, že dostal žlutou? Ty vole, proč by vůbec neměli hráči mít možnost úmyslně dostat žlutou? Jako, co je tam za problém? Víš, jakože, to je totální neúcta k Ajaxu, ale totální ze strany prostě UEFA. Oni jakože říkají, tak jo, tak Ajax, vole, stejně na píču, jsou to čuráci, víš co? A hrou hovno, však to je úplný nesmysl. Ty vole, oni tímhle řekl, že Ajax prostě je jakoby něco málo. A to přece nemůžou oni jakoby takto, víš, jakože veřejně říct. No. Protože v momentě, kdy mu dali trest, tak oni řekli, o, tak druhý zápas Ajaxem, tak Ajax jakoby stejně jakoby slabý a tak, tak to nevadí, ale pro ně je důležitý další zápas. To nedává smysl, to je totální no, nerespekt. To je úplná hovadina. Aha. A hlavně mi jde o respekt k tomu. Mě takovýhle věc dokážu vytočit. Tak, je to strašná hovadina.
Edge United. Štěbe. Čo si. Ale ne, však tam podle mě je to jasný. Jenom co bych chtěl říct, tak Cavani pravděpodobně nebude hrát odvetu. Hmm. Není to ještě 100%, ale neměl by. Nehrál ani Neymar, že je to jedno. No jasné, ale Neymar nebude hrát určitě. A uvidíme, jakoby já spíš se přikláním k tomu, že půjde dál Paříž. Prostě 2-0 je velice, velice nadstandardní výsledek. Já podotýkám, že jako 2-0, dobré, dá se to dotáhnout. Podstatná věc. Zraněný je Herrera. Mm-hmm. Vykartovaný je Pogba. Mm-hmm. Takže keď sa pozriem na stred zálohy, ak sa Herrera nevylieči, McTominay, Pereira, Fred. Ty krávo, to bude hrozný peklo, ty vole. Kámo, jestli s tímhle postoupí United, tak vymyslím něco, že něco udělám, protože já absolutně nedávám žádné šance k tomu, že by postoupili. To by musel Rashford utrhnout. Keď nastupí stred McTominay, Pereira, Fred. Ty krávo. Tak no. Normálně, nevím. Jako, jestli s tímhle United tedy postoupí, tedy, tak normálně vymyslím. Ale by mal asi aj Fulham šancu se zachránit, keby hráli proti takému Manchesteru. Ale to zase ne, jako, ale... No, ale hej. No, to ne. Ale co je velice pozitivní, tak Alexis pravděpodobně nebude hrát. Další zranění, prostě těšíme se. No, jasný, ale tak jako Sanchez, že jo? Takže to je posila, že hrát nebude. Mm-hmm. A kdo bude hrát na krydle? No, Dalot. Já tam fakt chci toho Dalota. Víš, jakože prostě, hele, za mě, třeba já, jako můžeme se vlastně dostat k tomu, jako bychom zvolili sestavu proti té Paříži. Nemůže hrát Pogba, což je prostě jako úlet. A zranění? Vrátáme, že jsou out všetci? No, já počítám s tím, že Martial ani Lingard maximálně z lavičky, ale že nebudou hrát. Teď ani jeden z nich nebo teďka na lávce, víš jak. Martial podle mě možná ještě skôr, lebo Lingard si to obnovil, víš, že to je možná lepší. No jo. Ale Martial minulý zápas byl na lavičce a tenhle ani nebyl na lavce. Vrátajme, že budou out. Vrátajme, že no jasně, já počítám s tím, že budou out. OK, dejme tomu, že třeba můžou přijít z lavičky, ale v žádném případě nezačnou od začátku. No. Tak třeba moje sestava, jo? Nebo máš něco vymyšleného, co by si třeba hrál v té odvětě? Ako zostavu, podle mě povíme úplně rovnaku. No tak povídej schválně, jestli řekneme rovnaku. De Gea, pravá obrana Young, stopéry by Lindelof. Já už bych dal jinou. Ty bys dal Smolinga, já vím. Ne, já bych dal i jiný rozestavení. Dobré. Nadávo Show, defenzivní McTominay, stred Fred Pereira, ľavé krídlo Rashford, Lukaku a ještě ti ostalo jedno krídlo. No a koho bys tam dal? No, tak teda jsem vlastně prostě došel přesně k tomu, že hej, aj na troch stoperov by to šlo. Lebo vlastně nemáš to pravé krídlo, musíš tam dať Chonga alebo Gomesa. Aha. Čiže možno preto 3-4-1-2. Buď varianta a hele, něco napadlo, tak buď hrát... Tak... Napravo může být Dalot, na něho jsem zabudol. Tak pravé krídlo Dalot, tak už mám zostavu. 4-3-3 s Dalotom napravo. No a tohle jsem chtěl právě, to je jedna z těch variant, kterou jakoby jsem chtěl říct, s tím Dalotem právě na křídle, protože to je podle mě jako cesta, jak by se ta Paříž dala porazit, tahat to přes křídla a rvát prostě centry do vápna. Protože herně s tímhle týmem není šance, že by ji United přehráli. Víš, prostě to je podle mě skoro nemožný, ale tlačit to primárně přes křídla a dát buď hybrid s rozestavením, který si ty řekl, i stejný hráči, který si ty řekl, akorát s tím rozdílem, že vlastně by to nebylo 4-3-3 nebo tak, ale bylo by to spíš takový hybrid, že Young by byl jakoby jeden ze tří stoperů, ale je to samozřejmě... Nebyl by jakoby úplně stoper, ale prostě Dalot by hrál klasický křídlo. Při útočení. Prostě, prosím? Při útočení by hrál křídlo a při útočení by hrál wingbacka. Tak, přesně tak. Hmm. A naopak Shaw by se ale taky vytahoval hodně dopředu. Hmm. S tím, že právě při bránění by se to zavíralo tím, že jak by zůstával vzadu. A tohle je podle mě jako varianta, která by teoreticky mohla fungovat, buď, a nebo druhá varianta, se stejnýma hráčema, akorát s tím rozdílem, že místo Freda by tam přišel ještě jeden stoper. Pravděpodobně asi Smalling, že nikdo jiný už tam nemůže. Jones je zraněný. Ne, vlastně Bejí.
Vlastně bych ho tam mám Bejí, Lindelof, no a s nima by musel Smalling, no. Hmm. Tam jako bohužel tam nikdo jiný není, ale asi tohle bych viděl jako takovou možnou variantu, s tím, že Rashford by hrál falešný levý křídlo, ale i v tom rozestavení 4-3-3 by to bylo spíš na dva útočníky, než by hrál. Jenomže Rashford by OK, tlačil by se zleva, ale bylo by to na dva útočníky a prostě bombit tam centry, snažit se tam dostat nějak ze standardek, ale nevěřím tomu prostě, že by United, absolutně tomu nevěřím, že by mohl jít dál. Tak, tak. A když nikdy nevěš, že prostě 10. minuta červená karta, jedna penálta náhodou a je to jiné. Ale šance jsou dost malé. Jako nikdy nevíš, no. A prostě Lukaku se teďka poslední zápasy utrhnul, ale zase jemu nejdou ty velký zápasy. Rashford by se teoreticky tam mohl proti němu trhnout, ale fakt jako víš, pořád na druhé straně máš tam Mbappého, on ti tam jednou uteče. To je z naší strany také spoléhání se iba na nějaký zázrak, alebo na jedného hráče. Tak určitě, 100%. To nebude týmový výkon, ale to bude výkon jednotlivce. Týmový výkon to může být, ale týmový výkon to může být, ale směrem dozadu. Tak, souhlasno. Ale víš, čekat, že Fred dá životný zápas za United. No, ten zrovna, no. Alebo že Pereira nahradí Ereru, alebo McTominay Matiča. Bez šance. Mm-hmm. Aha, a Fred Pogbu, no. No, aha. Ok, zajímavé. Já třeba, kdyby Pogba ještě mohl hrát, tak neříkám, že věřím v postup, ale dávám tomu třeba z 1% tomu dávám 20%. Mm-hmm. Ale v momentě, kdy hraje Pogba, tak fakt dávám 1% na postup United. Jako. Tak, tak. Ale když náhodou vyhrájí, tak to bude aspoň důvod na pěknou slavu. Ty vole, jako to by bylo velice zajímavý a... Oh, ale nebudem se z tej pouštět do větších snů. A jdeme na otázky. Ještě Porto Rím tu máme. Jo, to jsem tam jenom jakože dál, ale... Porto. Rím je v strašných sračkách. Asi, za mě taky. A otázky, kdo by měl být jednička německé repre? Neuer versus Stegen. To je dost hnusná otázka. Proč? Nevím, jako Neuer toho odchytal za Německo poriadne veľa. Teraz bol zranený, možno teraz nemá najlepšiu sezónu s Bayernom. Stegen je jednotka Barsi, ale ako no neviem, pro mňa keby sa pýtame 100 ľudí, tak 49 vyberie Neuera a 50 na Stegena. Myslíš? Mhm. Ja si myslím, to bude spíš 47-53. Je to možné. No keby sa opýtali aj nás, tak povieme Stegen, tak 47-53, máš pravdu. Ne, však to je úplne nejaký random číslo. Asi Stegen, keď sa pozrieš na formu a tak povieš, chcel říct, no. Keď sa na to pozrieš tak komplexnejšie, tak povieš Neuer. Ale keby robíš súpisku asi na ten jeden zápas, ktorý sa hraje zajtra, tak dáš tam Stegena. Asi jo, no. Ono, zase jedna věc je forma, druhá věc je, že nějaký Neuer je kapitán a tak ďalej. Jo, nějaký vliv na ten, na tu repre. A je tam jako víc faktorů, ale já osobně bych volil Stegena, protože momentálně je prostě lepší a ano, mi se třeba nelíbí výkony Neuera moc. Mm-hmm. Že nedává tam prostě nic extra, takže za mě spíš Stegen. Tak. A názor na poslední El Clásica, kde Barcelona válcuje Real. To si nechaj ty. Ja som včerajší El Clásico neviděl, Protože u nás v meste sa nedá nikde pozerať futbal. No, je to tak. Čiže som včerajší El Clásico neviděl absolútne. To teda ešte sa vlastne krylo z United. Pozeral som United. Akurát som si načítal dosť vecí o ňom. Uh-huh. Že vlastne Real prehral sice 0-3. Ale že mal z hry oveľa viacej. To som slyšel v tom tvým predpokládanom. Ja som taký kúkal na United. A to mi povedali aj vlastne ľudia, ktorí fandia, no poviem, že fandia Reálu, tak hej, možno to povedali preto, ale však je sa vlastne točilo to, že Reál nepodal vôbec taký výkon, ktorý by ako... Že to 0-3 proste nie je reálne to, čo bolo na ihrisku. Aha. Čiže tak. A včerajšie som nevidel vážne. Nevidel som, chcel som to pozerať, tešil som sa na to, ale proste... Levočena sklamala. No, však si měl jde do Prahy, mohl si jít se mnou do kina. Ano, 8 hodin. Ideál. No,
Já si třeba myslím, že mezi nima minimálně v těch zápasech není nějak velký rozdíl. Mm. Že ten zápas včera byl taky vyrovnaný. Mm. Víš, že nebylo tam nic, že by někdo byl extrémně lepší. No, úplně vyrovnaný zápas prostě. Rozhodl gól, ale víš, jakože... Takže asi zase rozhodla prostě ta efektivita té Barcelony. Tak, tak, tak. Je to o tom, že Real prostě nedává góly. To je ten problém. To je celý problém. Oni mají celý tým dobrý, ale jako když Ronaldo, oni nedávají góly, ale mají ty šance. Víš, oni si vytváří ty šance, ale prostě jenom nedávají góly a to je celý. Tak víš, povedme si, ale kto reálně z toho týmu tam dokáže dať gól, víš? No právě. Jako prostě nejlepší střelec je Benzema. Víš, prostě on ty góly, on nedá 20 gólů. A kdo? Vinicius. A mohl, on klidně mohl dát včera dva góly. Ale prostě on má 17 rokov. Mm-hmm. Od něho, ani od něho právě je úplná blbost čakať, že pro mě on to, čo předvádza, to může být fanoušikové Realu rádi. A on hraje skvěle, mě třeba hrozně baví. Hraje skvěle, ale prostě nemůže být on, prostě borec 17-18 ročný, ten, na kterém bude útok Realu stát, prostě to je... To je no smyt. Ale on stojí ten útok na něm právě. No já vím, ale je to smutné, povedme si upřímně. No je to hodně smutný, je to hodně smutný, ale hrál i včera, hrál podle mě výborně. Jasně, občas ztratí míč, občas vyřeší to špatně. Ako... A to je úplně přirozený, je mladý. Ale jako jediný je schopný prostě obejít protihráče z útoku Reálu, prostě když se podíváš na něj a na Bale'a, tam jako Bale je totální prostě. Ale víš co? Mě to u Bale'a ani nepřekvapuje, protože Bale je podle mě také tragický už 4 roky třeba. Že on mě podle mě přijde, že ta, dobře, až poslední dobou se ta výkonnost začala řešit, protože prostě už tam není Ronaldo a je tam tlak na někoho jiného, ale podle mě byl takový shit už hraje dlouhou dobu. Jako. No, tak to můj brat by tě nevěděl rozprávat. Aha. No, takže asi tak. Pozveme příště tvýho bráchu do podcastu. Tak, tak. Ne, ale to je přesně to, co se bavíme, keď stále se bavíme v souvislosti s Reálom, že prostě nemůže ti odísť jeden z dvoch nejlepších futbolistů na světě, který ti dá 50 gólů za sezonu, alebo 60, a ty ho nenahradíš nikým. Mm-hmm. To je podle mě největší problém Reálu. Souhlas, jednoznačně. Prostě chybí útočník, někdo, kdo by dával góly. Nemusí to být útočník, může to být krídelník, je to jedno. Prostě víš, keď nejlepší střelec je stoper. Ok, chybí jim gólový hráč. Tak. A je Ezil pořád top hráč? Někdy byl. Je to, jako, trvá se, jakože, teraz trochu odbočím, ale nevím, či si čítal, ako, prídem k pointě, či si čítal Fergusonovu knihu? Jakou? Protože mám, že? Tu prvú. Můj život. Ta, která byla viac o futbale. Hele, myslím, že jo. Ale nejsem si jistý, protože já v nich mám zmat. Jednu z nich jsem četl, ale nevím, která to byla. Víš? Jako já sám ani nevím, jak se jmenuje. Tej bielej, tej můj život povedal, no, že trénoval len 4 world class. Jo, jo, to jsem četl. Len 4. Hej? Mm-hmm. Čiže podle mě závisí dost aj od toho, čo si predstavujem pod pojmom top hráč. Lebo keď si vezmeš Ezil, je veľmi dobrý hráč. Nemôžem, to, že také je to, že ho kritizujeme a tak, dobre, ale je veľmi dobrý hráč. A ide len o to meritko, čo je top, čo je world class a tak, vieš. OK, OK, yes. Čiže takhle, za mě individuálně teda... je. Individuálníma no. schopnostma ano. Víš, pokud budeš hrát někde v hale 5-5, tak si ho vybereš do svýho týmu. Pokud budeš chtít hrát velký zápas, kde chceš aktivně napadat, hrát nějakým způsobem moderní fotbal, který presovat. Je založený na... No jo, prostě na pressingu, na rychlém přechodu do útoku a tím, že prostě ofenzivní záložníci jsou schopní bránit, tak ne. No, a vravím, všetko je to o tom meritku a o tom pohľade, vieš. Mm-hmm. Prostě aj ten Deulofeu z Watfordu, můžeme povedať, že je top hráč, hej? Lebo je, ale je o to meritko prostě, že ako máme nastavené, vieš. Čo je top, čo je world class a podobně. Mm-hmm. Každopádně Ezil je jeden z veľmi dobrých hráč. Souhlasno. Jako jednoznačně. Po individuální stránce jednoznačně má problém, že v týmu je to s ním složitější. A... No a o tom Fergusonovi som musel povedať, že to meritko, vieš, keď ti prostě manažer, ktorý trénuje Manchester United, ktorý vyhrá všetky možné trofeje, povie, že mal iba 4 world class hráčov a v dnešnej dobe
sa world class hráč ohlasuje každý druhý. Ty no, vole, jasne. Borec 19-ročný z Benfiky povedal, že je world class hráč. No. Vieš, no, ty, tam som len tak sa trochu... Jo, jo, ale jo, dává smysl. Toho Sarryho ani tady už vracet se k němu nebudu. Ale si top 4 si chcel řešit. Pravda, díky. A myslíš, že Chelsea skončí v top 4? A tuhle otázku bych položil komplexně na Chelsea, Arsenal, United a plus by... Takže? A plus bych si sekl, čiže ještě raz. Že plus bych, plus bych k tomu připojil Tottenham po posledních výsledcích, takže... Čiže plus zhodněme se, že potřebujeme celou top 4 vyjmenovat, hej? Tak dajme si, aj s titulom. No je, OK. Jmenuješ prvý tý, či já? Tak jako můžu, když mě to jedno. Dobré, tak jdeš prvý. Za mě City, první. Liverpool, druhý. Tottenham, třetí. A teda jsi zasekol, nebo jsi vypadl? Ne, nesekl, přemýšlím. Jakoby... No... A o těch prvních třech jsem přesvědčený, přestože Tottenham teďka ztratil, jsem přesvědčený, že skončí třetí. Ty prvé tři města tam rovnako. A ještě bych teda spojedal, že... Máš první City? Ano. Mm-hmm, už taky. Ano. Ale teraz by som len povedal, že čtvrté město je pre nás dosť ťažké. Z toho pohledu, že tam je Manchester United, ktorému obidvaja fandíme. Asi tam si sa zasekol, nie? No, zasekl, ale jo, jasné. Jo, ale tohle bych asi ani moc nějakým způsobem jako neřešil, nebo myslím si, že i když jakoby rozbíráme nějaké věci, tak... Akože prostě... jasné, ale prostě tam jste teda trochu zasekol, já tiež, lebo sám nevím to čtvrté město odhadnout. Jako jo, ale bez ohledu na to, jestli United fandím nebo ne, tak bych se zasekl. No tak, přesně. Jo, tam nevím, jakoby vždycky ti někdo napíše z lidí, víš, bla, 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 ty vole fandíš United, bla, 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 Pogba... Zvoní ti? Pogba je průměrný a tak dále a ty ho tady furt chválíš, že fandíš United a tak. Ne, mě to zvonilo, ale jsem to už vypl. Pogba je průměrný. Ano, ty vole, pojďme bez těch pičovin, ty vole. Průměrně top prostě. No, ale víš, vždycky ti to takto někdo bude dávat, já se nikdy netajím tím, že fandím Manchesteru, nikdy se tím tajit nebudu, prostě je to tak, jak to je a podle mě... Všichni... No ale když si vezmeš, veli lidi tak se... Tak tají, komu fandě, víš, keď chodí. Nějaký... Jo, já jako známí lidi vím, no. Protože se bojí, že ty ostatní je nebudou mít rádi, protože prostě fandí někomu jinému. No a potom víš, potom je jasný nějaký faul proti jejich týmu a prostě pokud, že to faul nebol. Mm-hmm. Protože to bol faul, víš. No, no jasné. A právě já to chci mít nastavený tak. Tam trochu prekupněš, víš. Yes, yes, yes. Ale víš, já to chci mít nastavené tak, že všichni ví, komu fandím, ale vždycky se to snažím dělat objektivně a myslím si, že v absolutně minimum případů někdo může říct, že to jako není objektivní a je to jenom většinou v situacích, kdy prostě má někdo jiný názor. Ale to neznamená, že ten názor mám kvůli tomu, že fandím United. Jo, prostě, ty vole, já jsem tolikrát v komentářích viděl, že fandím Liverpoolu, že fandím City, že fandím... Já jsem fandil už úplně podle mě každému, podle komentářů. Já v pátek jsem fandil Tottenhamu. No, lebo takže... Tam iba dvoch hráčů z Arsenalu do kombinované jedenáctky. No, jasné, jasné, no. Takže prostě, to já pod každým videem fandím někomu jinému. Takže tohle asi bych jako nějak úplně jako neřešil. Teda mě kritizoval United, když hráli špatně. Teďka je chválím, protože se jim daří. Přirozená prostě reakce. Stejně jako kohokoliv jiného. Prostě, když se jim daří, tak je chválím. Když se jim nedaří, tak ne. To je přirozené. Ale abych se dostal... Já bych povedal, že my právě jsme ty, kteří právě na United kritizují možná nejvíc. A to je taky dost možný, no. Když to je taky dost pohled, když se jim darilo, tak to byly strašné pecky na nich, lebo prostě ještě to, že jim vlastně fandíme, to je taky pre nás možno trochu viac a preto jich ještě kritizujeme podle mě oveľa viac. A nebo druhá věc, že si třeba dáváš pozor, nebo oba, co řekneš o United. Nebo minimálně já to takhle mám. Že si jakoby dávám větší pozor než u jiných klubů, co se týče chvály. Co se týče kritiky, tak si nedávám vůbec jako pozor, no neřeším. Ale co se týče chvály, tak třeba jo, právě kvůli tomu, aby pak nevzniklo to, že jim jakoby nadržu.
Ale aby to prostě zůstalo v té objektivní rovině, v který jsme také začali, a chci, aby to i také zůstalo. Tak, že by se nebyl fanoušek to zenému. No, přesně tak, no. Ale aby jsme se dostali k tomu té pointě, tak ty vole, ještě týden zpátky bych ti řekl United, jo. Ale po těch zraněních a tak, podle mě bude dost rozhodující. No bodů? Právě, no, tam bude dost rozhodující, jak se stihne vrátit Martial s Lingardem. A aby se nikdo další nezranil, no a jako... Počkáme s tím ještě asi. Tak, asi za mě taky. Já... Zložitý, protože já třeba Chelsea moc nevěřím, že skončí v top 4. Jo. To asi také můžu říct. Co se týče Arsenalu, tam jsem tak ty vole, jakože... Ty vole, možná jo, a možná ne. Takže já dost možná bych to viděl mezi United a Arsenalem. Já těž asi. Ale na druhou stranu prostě Chelsea má Hazarda, kamo, a on je schopný se utrhnout a posledních 10 zápasů to bombit. Víš, on když se utrhne, tak prostě Chelsea bude vyhrávat. Že on je schopný. Čo je ještě fajn pro Chelsea a Arsenal je to, že oni keď náhodou z tej top 4 vypadnou, stále mají Evropskou ligu, cez kterou může jít do Ligy mistrů. A to by taky mohl být dost důležitý faktor, protože United na 99% vypadnou, takže budou mít jakoby čistý štít. Jasně, mají tam ještě FA Cup, ale i tak. To nič. Čiže, nechajme to čtvrté město tak. Ale asi si myslím, že to bude najskôr Arsenal United, ale ta Chelsea to je také ještě všelijaké. Právě, já si myslím, že u Chelsea to bude dost záviset na formě Hazarda. Víš, že on prostě, pokud nechytá nějakou brutální formu, tak se Chelsea nedostane do té top 4. Pojďme dále. OK. Jak dlouho bude ještě Ronaldo na vrcholu a přestoupí nám? Opět Sibila, veštica. Yes. Já bych asi, jak dlouho bude na vrcholu, nevíme prostě. Může být klidně do 40. Já u Ronalda si nejsem jistý absolutně ničím. A může prostě si o týždeň potrhat křížové vezy a má pokoj. Přesně tak. A bude konec. Ale... A přestoupí ještě. Můžeme... Co bylo můžeme? Že můžeme předpovědět to, kam by mohl jít. Do protože... To jsme asi před dvoma týdny bychom to řešili, ne? Nemali jsme jednu otázku? Je to možný, ale nevím. Já jsem hovoril, že se vrátí do Sportingu, já jsem hovoril, že už iba do Ameriky půjde. Aha. OK, tak jo. Tak, ne, tak to bylo. Je to, jo, je to tak. Čiže asi tam. Aha. Nebo, jo, akorát, že já jsem teďka chtěl říct, že by šel do Ameriky, ale OK. Ale pamatuju si, že jsi říkal... Měníš strašně prostě. Ale ne, tak jakoby do Sportingu, kde by šel, tak je to podle mě taký pohádkový, hezký. Mhm. Víš, že z mýho osobně pohledu by bylo hezčí, kdyby šel do toho Sportingu, by byl taky hezký, ale kdyby se s mě zeptal, kam očekávám, že půjde, tak spíš Amerikan. Tak. Skončí Bale po sezóně v Reálu? Ano. Ano, pokud mají dostatečnou sebereflexi v Reálu i v týmu Balea, tak ano. Tak nemají, lebo by ho predali před 2 rokmi. To je pravda. Takže nemají, ale stejně skončí. Škrtel Němec Hubočan končí v reprezentaci. Tak čo na to povedano? Vek nezastavíš? Ale to je ještě škoda, ne? Docela, že třeba Škrtel podle mě furt má na to, aby hrál základ. Já si těž myslím, že Škrtel mohl ostať ještě na tu kvalifikaciu nejbližšiu, protože teraz tam je trochu průser s tím stopérom, vieš. Je tam Škriňar, ale koho ku němu, vieš? To je ta prvá otázka. A myslím si, že mohol Škrtel, vie, prečo skončil, čiže nejaký dôvod tam bol. Čo sa týka Nemca, tak je to smutné, ale za posledné 6 rokov, počkaj, koľko, 2019 je, za posledných 9 rokov asi Slovensko nemalo lepšieho útočníka. Mm-hmm. Lebo proste Slovensko nemá útočníka od roku 2010, alebo od roku 2009 proste sme nemali poriadného útočníka. Čiže aj to je škoda, lebo Nemec, no proste nebol to nejaký hviezdny top útočník, ale bol vysoký, sklepol lopty, vedel hlavičkovať. Nakoniec koncom dal aj nejakých 5 gólov minulej kvalifikácie, alebo koľko. Mm-hmm. Čiže opäť musíme riešiť, kto pôjde na hrot, to je dosť prúser. A čo sa týka Hubočana, tak to bol taký klasický
ako by som ho nazval, možno John O'Shea proste. To mne napadlo, no som čekal, že to řekneš. Proste taký chlap, že dáme ťa na ľavo, budeš na ľavo, dáme ťa na pravo, budeš na pravo, aj keď si primárne stoper. Mm-hmm. Ale môžem povedať, že odviedol parádnu robotu, určite parádnu robotu. A máme na ľavo mladého Hanska z Fiorentiny, ktorý tam asi bude hrať. A Hubošan mu už mal dosť rokov proste a treba obmenu. Mm-hmm. Každopádne všetci traja odvedli parádnu robotu, no a Škrtel to je proste pre Slovensko fenomén. Mm-hmm. Ale bude ťažký naradiť. Hlavne toho Škrteľa a poriešiť tú ľavú obranu, lebo nemáme tam hráča takého, mm-hmm, aký mi bol Hubočan. Mm-hmm. Ale tak je tam ten mladý z tých Fiorentíne, sa říkal. Je tam ten mladý z Fiorentíne, ale vieš, Borec má koľko, 20 rokov, alebo koľko, vieš, vo Fiorentíne toho ešte veľa nenahral. A zase tohle pro ní môže byť šance, víš, ukáže sa v repre, pak dostane no, třeba víc šanci. On v prvom zápase dokonca pod novým manažérom už aj hral, že už Hubočan ani nehral. Aha, tak to je super. Čiže tak. Ja fandím takto těm mladým, víš, když ty Češi a Slováci prostě se dostanou, kdyby se třeba prosadil ve Fiorentině, tak by bylo hustý, víš, jak víš, no, že další Čech nebo Slovák by bylo se. Máme ještě jedného levého brancu. On přestoupil do Celty Vigo k Lobotkovi, ale on nedostal poriadnu šancu v Celtě. Momentálně hostuje v Benátkách, v druhé lize italianské. Aha, aha. Čiže ještě a tam nevíš, jak se mu daří? Netuším. Aha, aha, ok. Len išiel tam hosťovať iba teraz v januári, vieš, čiže no, jasne, ani neviem, či hraje alebo nie. Yes, yes, yes. Jak pomohol přestup Brahima Diaze do Real Madrid, respektive jak pomohol jeho kariéře? Myslím si, že to můžeme zhrnout úplne krásne, protože v Copa del Rey odehrál fantastických 16 minut a v La Lize dokonce 8 minut. To znamená, že zatím odehrál velice na standardních 24 minut za 2 měsíce. Fantastické. Myslím, že jeho kariéra bude strmě vstoupat a nakonec skončí v Levante. Takže asi tak, prostě to, jak to jsme očekávali, víš, jakože nic nového. Myslíš, že v Levante tam bude? Nevím, to jsem nějak trepnul random. Budeme v Getafe. Jo, však to máš jedno, ale prostě... To nic jako nového, co jsme čekali. On prostě jako co on čekal, že půjde do Realu a najednou bude z něho bude druhý Vinicius. No, ale zase já tak nebudem tvrdit, že se nepresadí, ale prostě určitě nebude hrát hněď. Já nechápem, jak to mohl čekat. No, jasně, jo. Určitě. Víš, možno sa možno je vážně dobře, možno se chytí, nevím, že ne, ale prostě odjít z City do Realu, lebo v City nehráš a přijdeš do Realu a hele, takhle, kdyby nebyl dobrý, tak se nikdy nedostane do prvního týmu v City pod Guardiolou. Takže jednoznačně má talent. No jasné, ale on odešel, nebo nehrál. Tak, ale on, když odešel, že nehraje... Tak chceš hrát. Tak chceš hrát, jako přirozeně. retard, jo. Tak jdeš do toho Getafe, hej? No právě, víš, nebo do něčeho takového. Takže, no, nedává to smysl, jenom jsem to tady chtěl. Nebo nezmiňovali? Jo, zmiňovali. Ramosa, to jsem já s tím začal, hej. Jo. Měli by se zveřejňovat platy ve fotbale? Myslím, že to je jedno. Já si myslím, že už částečně zveřejněný jsou, jenom nejsou... Ale to nejsou pravdivé, věř úplně sumy. No, jsou, ale tak přibližní, no. Ale já si myslím, že naopak by měly být zveřejněný. Hmm. Proč by to nemělo být průhledný, aby zvěděl, kolik hráčů dostává? Nevidím v tom problém, proč by to nemělo být. Nevidím v tom problém a nevidím v tom problém, že ani tu nevím, kolik dostáváš. A podle mě je to docela důležitý, protože podle toho, kolik ten hráč dostává, tak by měl nějakým způsobem odvádět i výkony. Pokud nějaký hráč dostává 300 a nějaký 60, tak by to mělo být znát i na výkonech. Podle mě by všetci mali, když jsou v nějakém klubu dva za výkony. Dobře, ale myslím to tím způsobem, že pokud někomu dáš 300 za týden, tak by pravděpodobně měl být jeden z těch klíčových hráčů. Jasné, ale víš, to nezáleží od platu, ale prostě ten hráč tam už přichází jak nějaký lepší. Čiže vie sa logicky, že má vyšší plat, možno sa nevie presná suma, čiže od neho aj ľudia očakávajú viacej. Yes, dáva smysl, ale za mňa by sa to mělo by to být průhledný. Už tam prichádza, vieš, s nejakým statusom a tak proste, vieš. Všetci vedia, že má proste väčší plat ako ostatní, alebo že má jeden... Dobře, zále. Dobře, čiže... ano, ale vem si, kolik třeba bere Dele Alli, nebo Dele Alli, tak on prostě bere mnohem méně než spoustu jiných průměrných hráčů. Víš, a já si myslím, že takýhle věci by měly být průhledný, víš, mělo by to být prostě vidět.
A potom by sa, možno by sa až takto do takej roviny sklzlo, že proste, byť on zarába o 10 tisíc menej, tak môže mať o 4 góly menej. Alebo ja nie, už poviem, by sa to zase len pozeralo na peniaze, ak to má jakú zmluvu. Ako? Neviem, podľa mňa je to součást, ktorá by měla byť průhledná. Nemám rád, když věci nejsou průhlední, když do nich nevidíš. Podle mě prostě by mělo být jasně vidět, kolik ten hráč dostává a tak. Klidně bez bonusu, jenom prostě ten základní plat. Ale myslím si, že by to mělo být průhledný. Víš, že prostě v momentě, kdy něco není průhledný, tak je to takový, že tyva něco tam třeba nesedí nebo tak. Takže já si neříkám, že tam něco nesedí, ale jsem spíš pro to, aby to bylo průhledný. Mm. A ty? No, já jsem povedal, že pro mě to je nějaké... Že ti to je jedno. Pro mě to je nějaká nepodstatná informace, lebo okay. Prostě vím, že přichází Sanchez do United, prostě dali za něho prachy, je to nějaká hvězda, že má velký plat, nehovorím, nevím přesně jaký, je mi to jedno, mal by vzadze výkony, neodvádza ich. Mm-hmm. Víš, a prostě nebudem to sudit, že či má o 10 000 libier viac, alebo menej. A podľa toho odvádza taký výkon, alebo taký. Okay. A stále sa taká hruba približne cena alebo plat vie. Zhruba. Yes. OK. Co říkáte na vzestup AC Milan? On sa musel zasmieť, prepáč. Jak to? Ako mi prišlo veľmi také vtipné mať v jednej vete vzestup AC Milano. Však sú tretí, to je mega dobré. Dobre, ale my sa tu reálne bavíme o koľkých zápasoch? To záleží na nás. Vieš, o šiestich, odkedy tam prišiel Piontek? O siedmich? Jo, je to možný. No. To je vzostup, vieš? Jo, ale možná je to braný s tým, že proste dobře, bavíme sa o 5-6, ale sú proste tretí v lize a to je celá sezóna. Ja som napríklad včera, som sa chystal na to veľa klasiko inak, a som tak ešte prepínal, pozeral som trochu z Bayernu, trochu z AC-čka a videl som z AC-čka možno 20 minút do kopy druhého polčasu. Mm-hmm. Bolo 1-0, Sassuolo totálne dominovalo, ako, nehovorím, že dominovalo, držalo loptu, AC-čko plne pasívne. Potom vylúčili brankára, ale že by sa to nejak zmenilo, proste ten výkon, čo som videl, možno teraz ma fanúškovia Milana opravia, že možno ten výkon bol v prvom polčase lepší, alebo tak. Mm-hmm. Ale mňa to AC-čko v tom druhom polčase aj napriek tomu, že malo Sassuolo redku, nejak neoslnilo. Mm-hmm. A prídem, ako stále som na tom, že príde mi strašne také vzostup AC Milana. A reálne sa bavíme, že AC Milano má krízu 8 rokov. Aha. Teraz majú sériu 6 dobrých zápasov. Možno ich najlepšiu sériu za posledných tých 8 rokov. Hele, naposledy prohráli s Juventusem a to bola ešte Superkopa. Mm-hmm. A to už je jako více prostě dlouho a naposledy v lize prohráli až v prosinci. Jo, takže to máš 1, 2... To je těch 6 zápasů, 7 maximálně. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 zápasů neprohráli už. A remízy koliko? 1, 2, 3, 4. No. Ne, jako... Nehovorím, že to je zlá série a niečo, ako nechcem to hovoriť, ale príde mi to po tých 8 sezónach mi to príde také, ako chytáme sa niečoho, vieš. Mm-hmm. Ale ja třeba, co musím říct, tak ja som na AC-čko párkrát koukal, protože neviem ani proč, ale prostě nejak mě to AC-čko docela i začalo bavit. Teďka poslední 2-3 zápasy jsem zase neviděl, ale pár během toho ledna února jsem koukal a mně se třeba jejich hra líbila. Jo, jako můžu říct, že prostě mě třeba baví ten Paketa, mě hrozně baví. Fakt šikovný hráč. A zároveň, jak to mají poskládaný, já si myslím, že to mají dobře poskládaný, ale že jim chybí ten útočník. A teďka jim chybí ještě levý křídlo, protože úplně nejsem spokojený jako s Hakanem, ale jinak si myslím, že ACčko má reálně jako šanci. A zároveň do budoucna, do další sezóny jít nějak nahoru. Já jsem vlastně, když jsme u toho, asi jsem vypadl teďka, ne? Ne, nejdeš. Ne? Jsem sliboval to video o tom ACčku, takže bych ho asi mohl i udělat. Ako, ja ti nevím, já jsem ještě při takýchto kluboch jsem stále skeptický, lebo prostě, když máš 8 rokov alebo 7 rokov krízu,
Aha. A potom príde, neviem, koľko si povedal, 11 zápasov, tak 11 zápasov. Mhm. Stále je to pre mňa málo v porovnaní s tými 7 alebo 8 rokmi. Mhm. No, tak to jednoznačne tam jako není o čem. No, to určite, ale myslím si, že styl, jakým jde AC, je ten správnej. Mají mladý tým, skládají to, mají to teďka fakt dobře poskládaný, ale je to o tom, že jim se zraní prostě Piontek a Suso a jsou prdeli. Mhm. Víš, takže je to... Ako idú určite dobrým smerom, nevravím, že nejak, ako vážne, však ja im aj docela fani, vie, že by boli hore, proste ACčko je taký tradičný klub, veľkou z historického hľadiska a tak, čiže v tomto smere veľmi fandím, ale počkajme ešte na, okay. yes. Souhlas. Na nejaké tieto. Každopádne určite video o tom, že idú pozitívnym smerom a tak by sme kľudne mohli urobiť, vieš. Lebo vážne, keď máš 11 zápasov sériu, Piontek ti hraje dobre a tak, môžeme povedať, že áno, idú dobrým smerom. Ale po tých sezónach katastrofálnych, ktorí mali, kedy boli mimo Ligy majstrov, no a proste hrali otrasne, počkajme si ešte trošku. Jo, souhlasím, no. A počkej, jenom na ten, co ešte otevřu, ale... Leicester dneska nestíháme, čo? Prosím? Leicester nestíháme dneska. No, nejak sme sa rozkecali, no, ty vole. Takže ne. Ale tak... Já si asi pak ještě půjdu dělat jídlo, abych stíhal, tuším, že pak hraje Liverpool Fulham s Evertonem. Kto? Aha, Fulham Chelsea. No, ne, tak Liverpool hraje až potom. Ale i ten Fulham Chelsea chci koukat, no, takže půjdu. Ale další otázka, co je, tak je, proč se věnujeme tolik Premier League? A já jsem si jenom teďka otevřel náš YouTube, protože tahle otázka se tady objevuje několikrát, nebo ne několikrát, ale dost často bych řekl, že se objevuje v komentářích. A... To, co děláme vlastně z Premier League, tak já dělám každý pondělí dělám rozebráno. Rozebráno je dělaný z toho důvodu z Premier League, protože je absolutně nereálný, abych to udělal z více lig. Je fakt jako rozdíl, když ty děláš předpokládáno, kde prostě nejdeš jako úplně do detailu, anebo když já musím nakoukat zpětně ty zápasy a reálně z toho vybrat třeba ten tým týdne. Absolutně totálně unreal, že bych prostě sledoval víc jak jednu ligu. Premier League je prostě vybraná z toho, že je nejzajímavější, sleduje nejvíc lidí a mě osobně baví nejvíc, protože je tam nejvíc týmů. Je tam prostě 6 velkých týmů a plus i ty menší týmy mají takový finanční možnosti, že tam mají prostě fakt zajímavý hráče. Takže to je asi ten hlavní důvod. Ale vrátíme, to je prostě jenom jak se jmenuje, rozebráno, který je jednou týdně. Ale když se vrátíme a podíváme se na nějaký poslední videa, tak kromě rozebrána, poslední video, který vyšlo z Premier League, jo, je... OK, tady jsou fotbalový fakta Pogba, to je 2 týdny zpátky. Potom konec Izela v Arsenálu. No a pak zase dlouho nic. Pak tady jak Higuain pomůže Chelsea. Ale to se bavíme o nějakých 4 videích za poslední měsíc a půl nebo za 2 měsíce. A během toho tady prostě byli z různých lig. Takže asi tak. Myslím si, že Premier League vždycky bude v těch tématech jakoby dost podstatně zmíněna. Je to prostě největší soutěž. Ale určitě to není tak, že bychom dělali jenom Premier League. Prostě rozebíráme tady. Prakticky my primárně děláme ty všeobecný videa, bych řekl. Velko. Mm-hmm. Víš, že se nesoustředím na žádnou ligu, ale že se snažíme dělat ty všeobecný videa, který nějaký ty žebříčky a tak, který to právě rozeberou víc komplexně a není to útočený, nebo není to zaměřený jenom na tu jednu ligu, ale je to jakoby na ty všechny ligy. A stále děje o nějakou situaci, která se v futbale děje. Vezmi, že tak. Bylo ta kritika na Sarriho a tak, vystupil tam ještě Higuain, tak tam mali asi 4 videa o Chelsea, ale prostě to tam úplně pasovalo prostě. Higuain, Sarri, nedotovaní a tak, my to rozdělili pekně. Boli 3 o Chelsea, vieš. Neviem, teraz, keby sa stalo, že ja neviem, nejaká situácia, neviem, nejaký boj o v La Ligue o titul, alebo niekto hraje veľmi dobre v Reále, alebo tak by sme to určite urobili o tom videu. Ale nemôžeme za to, že keď je 6 tímov v anglickej lige, úplne top, tak tam je väčšia predpoklad, že sa stane niečo v tých kluboch, ako v 3 v španielskej La Ligue, alebo v 2 v nemeckej lige. Aha. Čiže souhlas. Asi tak. Souhlas, no. A poslední... Máš za ten týždeň niečo vlastne o Premier League?
Na další? Na ten, ty vole, já nevím, já se musím podívat, počkej. Ale já myslím, že mám jenom obecný videa, že teďka nemám nic. Mm-hmm. Já se můžu se podívat, ale vlastně i můžu říct témata, které budou na ty příští ty. Na ty příští dny. Každopádně máme ty poslední dvě otázky. Je to Vardy, jestli měl odejít Vardy z Leicesteru po titulové sezóně a jestli Paříž bude ve finále Ligy mistrů a tím budeme končit. A já jenom se tady podívám na ty videa a vlastně můžu říct, co mám připraveného. Ty vlastně Pepeho máš nahratého už na YouTube. Koho? Pepe. Jo, Pepe, jo. Takže další video bude vlastně o nějakých zákeřných hráčích, nebo který hráč je nejzákeřnější, nebo něco takového. A bude to hodně v souvislosti o Pepem, plus i o dalších hráčích. Tyjo, pak jsem posílal nejpřeceňovanější hráče. Ty budou, jo, to je vlastně příští týden. Příští týden vyjde vlastně rozebráno v pondělí. Zajtra. Ty vole, ale ono vlastně vyjde i rozebráno ve čtvrtek. To znamená, že teď, když nad tím přemýšlím, tak mám jedno video navíc. No, tak ještě uvidíme, jestli vyjde rozebráno ve čtvrtek, ale asi vyjde i po té lize mistrů, no. No, ty vole, to jsem nedomyslel, protože já už mám hotový, já už jsem dal na střih toho Pepeho, který vlastně je už teďka hotový, ale má vyjít až ve čtvrtek, plus přeceňovaný hráče, kteří mají vyjít v sobotu a už se taky střihají. To je na příští týden, no. Mm. No, tak uvidíme. Buď vyjdou tyhle dvě, ty přeceňovaný hráči a nejzákeřnější hráči, a nebo vyjde dvakrát rozebráno. To ještě nevím. To uvidím. A co tam máš ty? Předpokládáno v pátek. Guardiolu v útorok. A to je o čem ten Guardiola? O tom, či kopíruje jiných. Aha, ok. Jo, to bude z té historie dost? Aj. OK, to jsem zvědavej, no. Já mám tam také dost také ty teraz dvě videa, také jedno také prepojeně s historiou současnosti a druhé také viac historické, co jsem ti včera písal o tom futbalistovi. Yes, yes. Aha, takže to druhý bude čistě historický. A to jedno je také, jedno vlastně o Guardiolovi. OK. Ale vzpomíná se tam historia, protože se to opakuje všetko. No jasně, jakže nějaký herní systémy a tak. Tak. OK. A můžeme asi na ty poslední dvě otázky, protože už jsme tady jako fakt dlouho, tak ať to nějak vyfinišujeme. Tak měl podle tebe Vardy odejít z Leicesteru po té životní sezóně, kdy vyhráli titul? To je pro mě taky dost podobný případ, jako ten Stuani, co jsme rozoberali už, víš. Že mal tu šancu, mohl odjít, možno vyhrát nějakou trofej, neodišel. Tak to podle mě je dost jiný teda případ. Aký? Tak Vardy jako možno hrál, víš, ale je to z toho poradu jsem to myslel, že obaja už mali ten 30 alebo 29, 30, víš, že obaja nehrali ten top futbal. Jak však Vardy byl jeden z nejlepších ty vole střelců v Premier League. Aj Stuani, ale nehrali v tom top klube. Prostě. Ok, yes, s chápu. S tou top zmluvou prostě, nikdy okay. Prostě. Čiže z tohto pohľadu jsem to myslel, že vieš, že prostě mohli si vyskúšať, aké je to hrať, neviem, v Arsenále, alebo tam sa to spojovalo hlavne, alebo hoci kde v tom top klube a prostě on to odmietol. Čiže z tohto hľadiska je to pre mňa dosť podobná situácia, aj keď si myslím, že ten Vardy by hral reálne možno v top klube aj prvého útočníka. No práve, podľa mňa to ako hral, ale Vardy měl být možnosť být číslo jedna v Arsenal. No. Takže že to je úplně, podle mě je to teda jako úplně jiná situace. Že prostě sedět v Barceloně, kdy máš trenéra, který nerotuje, a nebo jít Arsenal být číslo jedno. Já jsem myslel, že obaja mají rovnaký skoro vek, alebo už byli starší hráči, nikdy v tom klube nehráli. Z tohto hlediska se na to skoro pozerají, víš, ne o tom, že či by hráli, alebo nehráli, alebo či to je podle mě to nejpodstatnější, jestli hraješ nebo ne. Proč? Tak, jako, tak co chceš dělat ve fotbale? Jako ale je dobré hrát, ne? Ale nechápeš ma. Jak to? No? Tak prostě Vardy si mohl vyskúšať i hrať do top klubu, kde by pravděpodobně hrál prvého útočníka. Mm-hmm. Nešiel. Mm-hmm.
tiež nikdy nehral v top klube a mal pokročilý vek na futbalistu. To isté s Tuány. Sice dobre, hral by druhého útočníka, OK, beriem, ale je ešte starší a tiež nikdy nehral v top klube, čiže ja to beriem z tohto hľadiska, akože podobnosť. Jako z tohohle hľadiska to jako je stejný, no, ale je proste rozdíl, pokud potom hraješ. Jako chápu, oba dva mohli si skúsiť ten top klub a odmítli, ale za mňa je jako úplne v iný situácii, no. Tak áno, lebo Wardy by hral, ako ja to, ako to uznávam, to beriem, že áno, ale akože situácie je také, akože pre mňa osobne podobné, vieš. Na sklonku kariéry odísť do top klubu. OK. No dobře, co mám s tou udělat? A poslední... Bude se týká odpovědě, kdybych jakože... Jakože... Mohl, nechcel, prostě tím to asi hasně, víš. Jo, jasný, ale za mě i škoda, protože no. Já osobně s ním v jeho pozici 100% bych šel. Mm-hmm. Protože on byl v pozici, kdy byl snad druhý nebo třetí nejlepší střelec z Premier League a mohl si vybrat, kam půjde. A spoustu týmů hledalo útočníka. Nebyl to jenom Arsenal. Bylo já jsem na to, že Malice, lebo aj v případě toho Stuanyho jsem byl, že Malice, takže... No, yes. A tam je to pro mě jako jiná situace. Ale... To je ještě jasnější asi. Yes, určitě. Tak. Určitě. A teda to poslední, proč Paříž, nebo ne proč? Bude Paříž ve finále... Když v čtyroch písmenkách čtyři chyby a město bude, prečítaš proč. Bože. No, protože nad tím mám proč se tak věnujete Premier League, ne? To je od dvě otázky vyššie. No to je jedno, ale mám to tam prostě. A pod tím mám bude Paříž ve finále. No to je jedno, prostě bude tam nebo ne. Netrepa odpovídej. No. Uvidíme. Ty vole. Ne, ale vážně, tak netypovali jsme ani top 4, víš, Premier League a prostě typovat reálně Ligu majstrov, kde máš 8 top klubov a ešte stále podotýkame, že PSG ešte ani postupilo ani do čtvrťfinále. Strašne. No. Ale postoupí. Do finále? Do čtvrťfinále. No, ale nie sú tam, vieš. A je to skoro, podľa mňa. Reálne, reálne môžu dostať, neviem, City, Barsu v čtvrťfinále a čo bude. Dobre. Jenom teďka naskočili, inak... Počkej, jo. No pro teba budu vo finále? Tipně si, že tam budu. Jako podle mě jsou jedni z hlavních favoritů. No, ale nepověš prostě, že ano, 100% tam budu, alebo něčo, víš. A tak to jasně, že ti nepovím, tak už mě znáš, myslím dost dobře na to. Top favorit jsou, ale vravím, čo keď chytí v čtvrtfinále dalšího top favorita a jeden z nich musí vypadnout. Je to tak, no. Ale každopádně mají jako dost velkou šanci. A jenom ještě než to uzavřem, tak mi teďka vyskočila sestava Chelsea a vlastně nehraje Alonso, je tam místo ní Emerson, plus uprostřed obrany je Christensen, David Luiz taky sedí. Fíha. A jinak je to klasika, prostě Barkley, Jorginho, Kante, Willian, Higuain, Hazard. A v bráně je Kepa. A jo, v bráně Kepa vidíš dost podstatný, no. Takže mal jsem asi dost možná vysvětlení toho, co jsme úplně rozebírali na začátku, no. No. No, já si myslím, že to asi takhle můžeme ukončit, že uvidíme, no. Odoj i Loftus sedí, já doufám, že tam pošle. Ale to je asi všechno. Každopádně zase, ale za mě ještě bych chtěl také toho Sarriho tímhle i pochválit. Víš, že dělá prostě nějaký ty změny. OK, furt tam třeba je ten Barkley, který já nemusím. Ale poslal tam už to Emersona, je tam Christensen. Emerson je pozitivná změna, určitě. Určitě. Takže... A i ten Christensen, podle mě Luis má hrozně nevyrovnaný výkony. Mm-hmm. Takže tak. Dobrý, já si to můžeme takhle ukončit, ne? Můžeme. Chceš ještě něco říct? Ne. Stačilo, ne? Okay. Mám uba boli prostě. No, hej, však to jsme přes 2 hodiny tady, ty vole. No. Dobré, hele, tak vidíme se příští neděli. Tak. Tak se mějte fajn, čus. Nazdar.